co? Tak. Takže tímto jsme oficiálně zahájili nahrávání. Všechno, co bude řečeno, bude zaznamenáno. Tak. Přemýšlím z organizačních věcí, jestli mě Verčo něčem ještě doplníš. Jenom prosím, mějte stlumené mikrofony, kdo nemluvíte. A já teda budu ty dotazy nějak průběžně sbírat, takže už je klidně můžete psát během toho, co někdo bude mít příspěvek. A pak je položím. Budeme mít vždycky 5 minut na to. No, každopádně nás těší, že zájem o toto téma je velký. Je vidět, že krajinné prvky i díky všem věcem, které vnímáme, to znamená klimatická změna, pokles biodiverzity, jsou dneska velmi aktuální. A já bych tím pádem rovnou přešel k první prezentaci, kterou budu mít tedy já. A která tak trochu provokativně se jmenuje Patří krajinné prvky do krajiny. Já jdu nazdílet prezentaci. Tak, já se ptám, jestli je prezentace vidět. Vidím. Vidíme. Výborně. Tak, krajinné prvky. Já teda nevím, jestli vidíte celou prezentaci, protože mě tu horní lištu zakrývá panel. Tak se zeptám, jestli to vidíte nebo nevidíte. A případně... Jo, vidíme ten nadpis, začíná to tím nadpisem, co je vlastně krajinný prvek, v Tak, tom jo, je možno hnědém. ten panel uchopit myší a případně si ho přesunout, pokud by vám překážel, a současně je vidět vlastně účastníky v levé liště, tak je tam, nad nimi jsou takové ikonky od mímus jakéhosi až po různé uspořádání obrazovky, tak když kliknete na to mínus, na to první, tak se vám úplně zmenší a potom vidíte obrazovku úplně nejvíc. Tak, co je to vlastně krajinný prvek? Protože krajinný prvek je samozřejmě věc, kterou rádi používáme, ale ono to je trošku rozdílné, pokud se na to podíváme z pohledu zákona o zemědělství, který definuje krajinný prvek jako souvislá plocha i zemědělsky neospořené půdy, která plní nějakou mimoproduční funkci, která se nachází buď uvnitř půdního bloku, případně na hraně nebo s tím souvisí. S tím, že potom následně nařízení vlády 307 v roku 2014 definuje jako následující krajinné prvky mez, terasa, travnatá údolnice, skupina dřevin, stromořadí, solitární dřevina, příkop, mokřad a skalka. Oproti tomu máme v zákoně o ochraně přírody a krajiny 114 z roku 1992 sbírky pojem významný krajinný prvek. A to na dvou úrovních. Jednak ze zákona, kam patří větší celky, jako jsou lesy, rašeliniště, vodní toky, rybníky, jezera a údolní nivy, a potom takzvaný registrovaný významný krajinný prvek, kam patří mokřady, stepní trávníky, remízy, meze, trvalé travní plochy, různé skalní útvary, ale třeba dřeviny nebo skupiny dřevin, s tím, že se nejedná o totéž. Znamená, ne všechny krajinné prvky jsou registrované a opačně. Takže momentálně je jistý nesoulad v tom, jak vlastně krajinné prvky vnímá zemědělec nebo zemědělská politika a jakým způsobem na ně nahlíží
zákon ochraně přírody. Jsou krajinné prvky v krajině prospěšné. Samozřejmě, že je zde celá řada argumentů nebo důvodů, proč jsou prospěšné, čem jsou užitečné. Jsou vesměs známé, je to protierozní funkce, kdy chrání nadměrnou vodní větrnou erozí, hydrologická, zpomalují odtok, zvyšují infiltraci, zadržují vodu v krajině. Dneska se krajinné prvky hodně vyzdvihují ve vztahu ke klimatické změně, jako prvek, který chrání proti přehřívání a vysoušení povrchu. Hygienická omezení prašnosti, samozřejmě estetická funkce a jedním z těch nejdůležitějších vlastně funkcí je ta funkce biodiverzitní, protože tvoří stanoviště pro různé druhy volně žijících rostlin a živočichů. Co teda určitě je také obecně známo, je, že naše krajina se velmi dramaticky proměnila v posledních zhruba 70 letech. Největší změny probíhaly zejména v 50. letech. Ta proměna je opravdu významná. V důsledku kolektivizace se uvádí, že se rozrostlo až 800 tisíc kilometrů mezí, 120 tisíc kilometrů polních cest. Zmizela lihnivá zeleň i polní remízky. Zvětšila se velikost polí, a to ještě desetinásobně. Proměna se netýkala jenom krajiny, ale i vodního režimu. Zejména potom ještě v 70. a 80. letech se velmi dramaticky krajina odvodňovala na místech, kde to už nebylo zbytné. O tom promluví potom moji kolegové. Bohužel obrázky dole dokumentují, že ještě po vstupu do Evropské unie zemědělci se často zavodněných ploch různými zásahy zbavovali. Dneska ta situace je přece jen už jiná a spíše snaha tu vodu do krajiny v rámci možností vracet. Já bych rád tady ukázal nicméně jiné obrázky, které dokládají, že ne vždy vlastně ty krajinné prvky z krajiny mizí a naopak jsou případy, kdy nám krajinné prvky v krajině přibyly. Tady je vidět krajina Nechanická, kde bydlím. Jsou to východní Čechy. Na levém snímku je krásně vidět tok, který meandruje a je prakticky bez zeleně. Na pravém snímku je vidět narovnaný, zmeliorovaný nebo narovnaný tok Bystřice, který lemuje poměrně intenzivně rostoucí Jura. zeleň. Podobný obrázek se Mám, dá počkej. ukázat i třeba u řeky Metuje, u Jaroměře, kdy opět na levém snímku Nová Metuje je téměř bez vegetace. Na snímku vpravo je vidět dnes, že ty břehové porosty jsou porostlé topoly a není to jediné místo, které zarostlo. Takže rozhodně se dá říct, že Tati, pojď krajinné sem, je prvky. krásně. Tak, já bych poprosil pana Jirku, jestli by se stlumil. Takže to je situace v říční nivě, kde často naopak těch krajinných prvků přibylo. Nicméně ten tlak na vysazování nebo na obnovu krajinných prvků je silný. Já teda. Poprosím účastníky, pan Jirka, jestli by se Jo. stlumil. Tak vypadá to, že se to možná povedlo. Nicméně, těch aktivit dnes na výsadbu nebo na vytváření krajinných prvků je obrovské množství. Příklady jsou tady uvedeny. Sázíme stromy.cz, web, vždycky je u toho uvedený web, kde se můžete podívat, jakým způsobem se prezentují. Sázíme Česko, opět velmi hezká slova o tom, jak je potřeba krajinné prvky do krajiny vnášet. Sázíme budoucnost, sázíme i lesy, sázíme, můžeme si koupit tištěný certifikát na zasázení stromku. Nicméně stromky se mohou dneska nabízet i za
prodaný či pronajatý dům, za sluchátka, za přihlášku na vysokou školu, koupenou knihu a dokonce i za volební hlas. Takže je vidět, že téma je to momentálně velmi aktuální, velmi populární a aktivit kolem vysazování se děje celá řada. Vašku, já tě prosím, jenom do toho skočím technicky. Nemám tady možnosti dát víc na hlas a jestli buď si můžeš sám zesílit nebo mluvit víc na hlas. Jestli já to nevím, jestli to dokážu teda. Zkusím mluvit víc na hlas. Je to lepší, když budu trošku hlasitější. Tak, zkusím, uvidíme. Tak, samozřejmě, jak jsem zmiňoval, ne vždy nám krajinné prvky z krajiny mizí a ne vždy se bohužel krajinné prvky do krajiny vnáší správným způsobem. Jeden z příkladů by mohl být i ÚSES, což je územní systém ekologické stability. Výborná myšlenka, která v podstatě se snaží o nějakou konektivitu v krajině právě propojováním takzvaných biocenter, což často právě bývají lesní ekosystémy, případně i vodní biokoridory. A jelikož byl v té době, kdy vznikal ÚSES, ten cílový stav vlastně prostředí ve střední Evropě v České republice brán jako les, tak jako funkční prvky zejména byly brány ty lesní prvky a lesní výsadba. Tím se vnáší, bohužel za ty roky se ukazuje, že ne vždy ten lesní nebo lesními druhy osázený biokoridor je to nejlepší řešení a často právě i díky těm výsadbám mohou zaniknout buď jiné daleko cennější biotopy, jako třeba stepní biotopy, nebo se ty biokoridory dávají na místa, kde nemají opodstatnění, nebo naopak mohou i škodit z hlediska některých druhů, ať už je to sisel obecný, drob velký, Jižní Morava, případně bahňáci, čejka chocholata a podobně. Takže to je jeden z příkladů. Druhý příklad, kdy ty krajinné prvky nějakým způsobem nebyly žádoucí, to je příklad ptačího parku Josefovské louky. Je tady vidět na levém snímku vlastně zeleň podél vodoteče kolem vodního kanálu, kterou jsme následně nějakým způsobem odstranili a dneska ten obrázek vypadá takto. Místo jednoho typu krajinného prvku, což je doprovodná zeleň kolem vodoteče, zde vznikly naopak krajinné prvky mokřadního charakteru, z čehož profitují zejména potom bahňáci a další druhy otevřené krajiny. Další příklady nevhodné výsadby krajinných prvků mám od Davida Čípa z Jara Jaroměř, ze toho časopisu Jaro Jaroměř. Jsou tady tři příklady. První z nich je mokřadní louka s výskytem violky vyvýšené, česneku hranatého a prsnace pleťového, kdy po osázení topoly a výstavbě rybníka, v podstatě aktivity, které by se daly hodnotit jako ty správné a žádoucí, tak došlo k vyhubení vstavače pleťového s tím, že violka nějakým způsobem ještě přežívá. Další příklad je biocentrum Obora u Smiřic. Je to zatopený písník, právě i písníky jsou příkladem biotopu, který je velmi cenný z hlediska výskytu, zejména hmyzu, ale nejenom hmyzu. Opět lokalita byla částečně osázena borovicí, která se dnes likviduje. A další příklad je pro změnu Piletický potok, což byla lokalita vyhlášena jako naturová pro široko ozdobné. Současně se tam vyskytovala i váška plavá. Poté, co byl potok osázen dřevinami, tak vlastně došlo k zastínění toho toku a dnes se ta váška plavá zde už nevyskytuje. Krajinné prvky se samozřejmě promítají i do společné zemědělské politiky. Na obrázku je krajina ptačí oblasti Krajský Sněžník, která byla vyhlášena pro chřástala polního, která je typická právě rostlinnou zelení. Další obrázek je ze Šumavy a není zde náhodou, protože
po vstupu do Evropské unie, kdy vlastně ty krajinné prvky, vnitřní krajinné prvky nějakou dobu nebyly akceptovány, tak zemědělci začali v některých oblastech náhle tu různou zeleň likvidovat a odstraňovat. A vlastně na popud zemědělce z Beskydska, pana Švédy, vlastně došlo k jednání, kde se řeklo, je přeci žádoucí, aby tam krajinné prvky nějakým způsobem fungovaly. Kráva sice, takhle strom z leteckého snímku vypadá velký, ale pod tím stromem je kmen a ta kráva jednak využije ten strom jako stín, jednak samozřejmě se pod ním pase, takže došlo k prvnímu jakési akceptaci krajinných prvků a zemědělci mohli ponechat určitý počet stromů a určitou plochu keřů v půdním bloku a byly jim stále za to přiznány nějaké dotace. Nicméně jeden typ krajinného prvku už dnes se dá říct, je s těmi dotacemi pokryt a financován a to jsou krajinotvorné sady. Tady je typický obrázek z Českého středohoří. Další problematický krajinný prvek byl mokřad, zejména pokud se mokřad dotýkal vlastně hranice půdního bloku, tak zemědělci měli možnost už od roku 2015 vymezovat krajinné prvky v rámci takzvaného ozelenění, ale jenom dotaci dostali jenom ty vnitřní krajinné prvky, pokud to bylo při okraji půdního bloku, tak vlastně by ten zemědělec byl donucen ten celý mokřad vykrojit z té uznatelné plochy a vlastně se mu ta plocha o to krátila, byť vykázal tu plochu následně jako takzvanou plochu v ekologickém zájmu. Takže stále situace ne příliš příznivá pro vytváření nebo i akceptaci krajinných prvků. O něco lépe, jak jsem zmiňoval, jsou na tom krajinné prvky uvnitř půdních bloků. Ty se už dnes poměrně dají jednoduše vymezit a vykázat. Dnes zejména z toho důvodu, že do letošního února platila podmínka, že se zemědělci měli zhruba 3 nebo 4 % takzvaných neprodukčních ploch vykázat na svých farmách a mezi ty neprodukční plochy patřily právě krajinné prvky, potom tam patřily úhory a nebo ochranné pásy kolem většinou krajinných prvků, případně vodotečí. Nicméně takovýchto prvků, které jsou uvnitř půdního bloku a je možnost je vykázat, je poměrně málo, je to 0, něco procenta, takže rozhodně je žádoucí nějakým způsobem zemědělce motivovat k tomu, aby ty krajinné prvky dále vytvářely a aby fungovaly v krajině. Co je problematické právě, pokud se dnes ty krajinné prvky udělají na okraji půdního bloku a rozdělí třeba ten půdní blok na dva, tak v tom okamžiku se z toho z této výsadby stává vlastně vnější krajinný prvek, který dneska není uznatelný do té výměry pro vstup pro dotace. Takže to je jedna z aktivit, kterou se momentálně snažíme změnit, aby když takový krajinný prvek vznikl, ať už uvnitř půdního bloku a rozdělil ho na dva nebo na hraně nebo při okraji půdního bloku, tak aby ta plocha byla uznatelná pro dotaci a aby ten zemědělec byl vlastně motivován takové prvky vytvářet. No a tím bych ukončil můj první vstup a nevím, kolik je času, ale nějaký čas na dotazy určitě by měl být. Zeptám se, jestli. Děkuju. No. Děkuju Vašku za prezentaci i za dodržení času, i když jsi začal později, tak že jsi se hezky vešel a vlastně myslím, že ještě chvilku máš, žádný dotazy se tady nenashromáždily, anebo jestli teda chce někdo položit dotaz takhle napřímo. Tak ten příspěvek můj byl takový iniciační, tak já doufám, že dotazy se budou objevovat, až se dostaneme k těm konkrétnějším příkladům, které budou navazovat.
Pokud vás ještě k tomu něco napadne, tak pořád je možnost se psát do chatu. Budeme mít i na konci chvilku čas na otázky, co se nazbírají v průběhu. A pokud teda teď nic není, tak bychom vlastně mohli využít toho, že bychom se dostali zpátky do našeho časového rámce. A pozvala bych teda teď k druhému příspěvku Petra Fučíka z Výzkumného ústavu meliorací a ochrany půdy a Jaroslava Kršňáka z Jamy projektu, kteří nám řeknou, jak zvýšit retenci vody v krajině z pohledu teorie a praxe. Dobrý den. Tak já nasdílím obrazovku, respektive nasdílím prezentaci, kterou teď zapnu a poprosím o sdělení, jestli ji vidíte. Ano, vidíme. Ano, vidím. Tak děkuji za prvé za pozvání na tuhletu akci a za možnost prezentovat tady některé teoretické, ale i praktické snad postupy, jak zvýšit retenci vody v zemědělské krajině. Já pracuji ve Výzkumném ústavu meliorací ochrany půdy v oddělení hydrologie a ochrany vody, to znamená, se tou vodou docela zabýváme, jak z hlediska množství, tak z hlediska jakosti, respektive její ochrany. No a tu přednášku dnešní nebo prezentaci jsem pojal za nás, za VUMOP, tak jako komplexně, i když samozřejmě důraz jsem pak dal na už zmíněné meliorace nebo přesněji řečeno systémy zemědělského odvodnění, které představují aspoň dle našeho názoru zatím dosud nevyužitý potenciál, jak právě tu retenci vody, zejména v půdě, posílit. Jenom na úvod, nechci tady dopodrobna, bych řekl, se zabývat technickou terminologií a tak dále, ale je dobrý u těch opatření vědět a rozlišovat termíny, jako je retence, akumulace, co které to opatření vlastně může pro jakou vodu prostě udělat. Teď myslím pro třeba běžný déšť nebo nějakou epizodnější vodu, nějakou srážko-odtokovou epizodu. Takže je dobrý vědět, že vlastně retence je dočasné zadržení povrchové, případně podzemní vody. Akumulace je její vlastně hromadění zpravidla ve vodních útvarech. Jaké máme obecně ty intervence nebo ta opatření, která můžeme v zemědělské krajině podle toho, zda jsme prostě majitel zemědělského pozemku, případně zemědělec nebo správce vodního toku, jaký subjekt jsme a jaká ta opatření můžeme navrhovat nebo přijímat. Obecně máme organizační, agrotechnická a biotechnická. Mezi ty agrotechnická, já jsem ještě přeskočil ty organizační, to asi je všem jasné, to je de facto nějaké rozmístění kultur v krajině zemědělské, to znamená míra vlastně trvalých kultur, což jsou vlastně louky převážně a lesy, lesní pozemky a pak teda vlastně orná půda, takže jejich vlastně delimitace ve vazbě na různé zóny krajiny může docela významným způsobem se podílet třeba na zlepšení zasakování vody, zlepšení samozřejmě malého koloběhu vody a tak dále a tím prostě zlepšovat tu bilanci vody ochlazování. Agrotechnická a biotechnická. Agrotechnická samozřejmě zpracování půdy, osevní postupy. Biotechnická to jsou převážně ta strukturní vodohospodářská opatření. Tak a teď už jsem předtím přeskočil na ta agrotechnická opatření u nás na ústavu, ale i v některých jiných vlastně vědeckých týmech se poslední dobou poměrně, bych řekl, intenzivně zabýváme možnostmi agrotechniky, jakým způsobem posílit
infiltraci vody do půdy, vůbec zlepšit strukturu půdy, která není příliš jakoby příznivá v České republice z řady důvodů. Nicméně máme tady vlastně dvě technologie, které zemědělec může docela dobře použít. Nejtypičtější je takzvané pásové hospodaření nebo strip till, který hodně se používá na kukuřici. Je to opatření, bych řekl, s docela dobrou, až překvapivě dobrou účinností, to za chvíli ukážu jakou. Velmi dobře zlepšuje nebo posiluje vsak vody do půdy a hlavně snižuje taky výpar vody, to znamená vlastně nepřipravuje to pole nebo zemědělskou půdu o vodu, která dopadne, což při klasických technologiích se docela dost děje. No a druhá technologie, taky docela, bych řekl, dobrá, je podrývání nebo hloubkové kypření nebo podrývání, která je docela účinná až třeba do 40 cm hloubky z hlediska narušení zhutnělých horizontů a zlepšení stability půdních agregátů. Zase se tím zabývají jak kolegové u nás na VUMOPu, anebo v řadě jiných institucí. Právě u nás na VUMOPu kolegové z oddělení docenta Vopravila se zabývají kvantifikací těchto agrotechnik, to znamená, jaká ta účinnost je, jaký mi to dělá efekt na poli. Tak vidíte ty grafy, nahoře vlastně je porovnání konvenčního hospodaření striptilu a nautilu, to je bezrovná technologie z hlediska odtoku vody, jsou to pokusy vlastně u nás tady na Třepsíně, ale obdobných účinností dosahujeme i v vlastně takových velkoparcelových pokusech, které děláme například v rámci takzvané chytré krajiny na Amálii. Jsou to docela zajímavé čísla. Vidíte, že ten odtok se může snížit zhruba o polovinu až o 2/3 a analogicky velmi účinná je tahle ta technologie z hlediska snižování eroze. Ty vidíte, že ta eroze, to je ten graf dole, ztráta půdy vychází třeba až o 2/3 nižší právě u toho striptilu. A samozřejmě i můžu tímhletím omezit ztrátu živin z pozemku zase, což je věc, která jak pro zemědělce, tak pro životní prostředí je docela vítaná, bych řekl. Samozřejmě další věc je v podstatě tyhle ty technologie velmi pomáhají takzvanému ochrannému faktoru vegetace. Kdo přicházíte do kontaktu s protierozní kalkulačkou, tak víte, že pokud si napočítáte vlastně varianty osevního postupu s tím, bych řekl, vylepšeným nebo zvýšeným C faktorem, můžete se dostat na velice zajímavé výsledky právě z hlediska ochrany půdy, už jenom těmito agrotechnickými opatřeními, případně vhodným střídáním plodin. Zase na to máme metodiku na VUMOPu, takže pokud je zájem, tak je možný ji si stáhnout z naší knihovny a prostudovat detailnic. Další opatření je takzvané pásové hospodaření, bych řekl, proslula tím společnost Rostěnice na Moravě. Zase nevím, jestli to znáte, dneska už je to velmi dobře patrné i z leteckých a družicových snímků. Zase velmi dobře to působí z hlediska snižování převážně povrchového odtoku a eroze. Tak a já se dostávám pomalu, ale jistě k těm opatřením na drenáži, respektive těm meliorovacím. Ten slide ukazuje katalog opatření, které jsme zpracovali v rámci vlastně několika studií pro Povodí Vltavy, státní podnik. Ten katalog samozřejmě přináší opatření už známá, to jsou ty nahoře, ty modře porámované jsou opatření na drenáži, který lze realizovat a který mají docela dobrou účinnost právě jak na tu retenci vody, tak na kvalitu vody. Důležitá věc je, že pokud se něčím takovýmto zabývám, tak si myslíme, že je záhodno, je prostě žádoucí, aby ten efekt byl co největší.
ty nebo ta opatření navrhovat a realizovat v propojených systémech, protože jinak to moc nemá smysl. Když to bude systém typu rozsypaného čaje, tak tomu až tak moc nepomůžu. Tak zase je další věc, je otázka měřítek. Teď se spíš asi bavíme o měřítku lokálním, nicméně zase, pokud třeba ta opatření chce někdo dělat v nějakém povodí čtvrtého řádu nebo třeba třetího, je dobrý si to území zmapovat z hlediska potřebnosti těch opatření, kde mám ty nejkritičtější plochy a vlastně to úsilí směřovat do těchto prostě kritických enkláv z toho důvodu právě, aby ten efekt byl co nejúčinnější, aby ta synergie toho působení byla co nejefektivnější. Ať už na povrch, anebo na odtok podporchovej. Tohle je příklad z Pardubicka, z povodí Žejbra, horního toku. Takže vidíte, ta krajina je velmi, velmi intenzivně odvodněná a je prostě potřeba s tím něco dělat. Tady ten slide ukazuje jenom to, jak to vlastně v té krajině dneska máme. Bohužel opravdu toho odvodnění zemědělského je poměrně hodně, až jako zbytečně hodně. A pokud se tady bavíme právě třeba o těch krajinných prvcích, je dobré až žádoucí vědět, kde to odvodnění mám, abych třeba někde nevysadil stromy tam, kde ano, sice tu melioraci jakoby částečně znefunkčním, ale můžu způsobit nějakou neplechu, nějaké riziko na třeba níže anebo výše ležících pozemcích, anebo třeba u souseda někde bokem, což třeba nechci někde. Jo. To znamená, my prostě razíme teorii, v každém případě ty systémy zmapovat a pak prostě uvažovat nad tím, jakým způsobem tu retenci v krajině posílit. Tadyhle je příklad z vlastně Nového Jičínska, kde vidíte, ty zelené fleky jsou evidence odvodnění, což je celorepubliková vrstva, která je prostě báječná, úžasná i v rámci celosvětového, bych řekl, mapování meliorací je poměrně unikátní, nicméně je dost jako děravá, to znamená, máme v krajině toho odvodnění víc. A je potřeba se tomu mapování, když pak chci někde něco dělat, věnovat poměrně intenzivně. To znamená, za prvé samozřejmě pokusit si dohledat takové ty archivní projektové dokumentace, ideálně se záznamem toho skutečného provedení drenáže, pardon. A samozřejmě se věnovat i metodám dálkového průzkumu země, ani ne tak sdružit, jako spíš z historických leteckých snímků, anebo si udělat letecké mapování prostě vlastníma silama. Dneska už dron má víceméně každý, takže se to dá nalítnout, ale řada věcí se dá najít, jak jsem říkal, v historických leteckých snímcích. Pak teprve, když dělám třeba nějaký návrh, jako my tady na Žejbru, když dělám nějakou tůň na napřímeném, opevněném, zahloubeném potoce, tak je dobrý vědět, kde ta drenáž jde, abych vlastně třeba tu tůň takovouhle navrhl způsobem, abych prostě nepoškodil tu okolní drenáž, která třeba zrovna v téhle části republiky na Vysočině je někdy žádoucí, protože kdyby tam nebyla, tak třeba minulý rok zemědělec ani téměř nevyjel na pole tam. Jo. To znamená, ta drenáž není obecně špatná, je prostě ale zapotřebí zvažovat, jak se s ní kde vypořádám a jaký opatření navrhnu. Tady pak mám takový příklad, který ani ne, že jsme se na něm my podíleli, ale docela se nám líbí. To je taková soustava tůní, která se udělala vlastně na západním Plzeňsku v rámci komplexních pozemkových úprav. Byl tam šikovný projektant a vlastně udělal návrhy na vlastně z části odvodněném pozemku, tak vlastně navrhnul takovou kaskádu tůní, ale právě se znalostí topologie a polohy toho drenážního systému, protože jinak, když by to prostě jenom vykopal a jako
Zhruba by si říkal, co kde udělá, asi by to dopadlo hůř. Dopadlo to docela dobře, kdy vlastně horní část těch tůní tvoří nebo má takovou tu funkci retenční a ta část dolní, jak tady vidíte, tak to už má i takovou funkci biodiverzitní a docela se nám to líbí. Ve finále vlastně to stálo zhruba 1 hektar orný půdy, ale vlastně udělala se taková soustava tůněk docela bych řekl dobrá a docela tam i bují prostě vegetace okolo a je to, bych řekl, docela zajímavý příklad. No, když se chci zabývat jakostí vody, je asi dobrý nedělat jenom třeba mokřady s volnou hladinou nebo tůně s volnou hladinou, protože pokud chci podpořit procesy odbourávání látek, tak musím podpořit například denitrifikaci nebo jiné procesy, které se odbourávají pesticidy a to už u těch mokřadů s volnou hladinou neprobíhá až tak úplně efektivně nebo prostě intenzivně. Máme na to nějaké metodiky, které jsme připravili s Českou zemědělskou univerzitou a s Dekontou a je dobrý se věnovat i nějakým substrátům a nějakým prostě postupům, jak tu jakost vody, která z těch drenáží není úplně, bych řekl, světová, tak ji vylepšit. Tak a teďka posledních pár slajdů mám k tématice regulace drenážního odtoku. Možná o tom někdo z vás slyšel, je to zase věc, která se dá vlastně na stávající drenáži navrhovat a realizovat. Principiálně jde o to, že vlastně buď do drenážních šachtic nebo přímo do drénů nainstaluju ať už pasivní anebo aktivní vlastně prvky, které regulují ten odtok. To znamená nejenom, že ho zastaví, ale vlastně pomohou navýšit mělkou hladinu podzemní vody, která pak dotuje v celé ploše toho pozemku vlastně kapilárním zlínáním, dotuje vláhu v těch půdních horizontech, ve kterých rostou plodiny a je to i zajímavý z hlediska výnosu, jak za chvíli ukážu. Samozřejmě tohle opatření vyžaduje detailní znalost toho drenážního systému, je to poněkud náročnější, jak z hlediska realizace, tak pak z hlediska údržby, jsou tam nějaký trošičku zvýšený rizika poruch. Nicméně my teď jsme dokončili dva vlastní výzkumné projekty, kde jsme si to vyzkoušeli a potenciál té regulace v České republice je zhruba 300 až 350 tisíc hektarů ploch, kde se to dá udělat. Jo, takže vy principiálně tady vidíte slide vlastně různých přístupů, který tady ta část napravo jsou z Finska, z Kanady, ze Spojených států, kde tyhle ty intervence běžej docela intenzivně, zemědělci je tam přijímají, no a buď můžu vlastně regulovat vlastní tu vlastně autochtonní vodu drenážní, anebo vodu cizí, takzvanou alochtonní, kterou si tam přivádím třeba z nějakého rybníka nebo z nějakého potoka. Co se týče nákladů, nebo my říkáme vlastně účinnost ještě, tak víme nebo známe tu účinnost, která zase je docela dobrá. Můžu zhruba o polovinu snížit drenážní odtok, můžu významně snížit odnos dusičnanů, případně fosforu a pesticidů. Náklady se pohybují plus minus 10 tisíc korun na hektar, ale je to opravdu takový rámcový spíš odhad. Tadyhle ještě obrázek toho, jak vlastně to opatření opravdu funguje, to znamená, já nějakým způsobem retarduju ten odtok a on se mi vlastně zpětně vzduje v těch drenážních trubkách a zároveň samozřejmě se rozlívá a kapilárně vzlíná v té půdě. Takže to je opatření plošné, které je právě zajímavé, jak jsem říkal, už z hlediska toho výnosu. Tohleto jsme dělali, to je v zemědělském družstvu Řisuty u Kladna, které je ve Strážkovém stínu. A tohleto byla vlastně studie nebo výzkum toho, jakým způsobem ta regulační drenáž zlepšuje vlhkost, to je ten graf nahoře,
kde ta červená čára ukazuje vyšší vlhkost půdy tam, kde je ta regulace. A vidíte, že se to vlastně projevilo i na výnosu. V tom roce 2021 ten výnos byl asi zhruba jenom o 5% vyšší na té regulaci. Nicméně v roce 2023 jsme zjistili vlastně ten výnos nebo to zlepšení na plochách s tou regulací o 15 až o 25% vyšší na plochách s regulací, což si myslím, že už je z hlediska třeba zemědělského uvažování docela jako zajímavý. Samozřejmě my jsme to ještě kombinovali s variabilní aplikací vlastně minerálního dusíku, to znamená zase je to vlastně výrazné zefektivnění toho hnojení, protože samozřejmě víme, že dost často, když se nehnojí dusíkem, tak ten dusík, jak je rozpustný a vlastně rychle se promývá půdním profilem, tak to jsou někdy vyhozené peníze z hlediska toho hnojení. Máme k tomu ověřenou technologii, takže zase je to ke stažení u nás v knihovně. No, tady je zase příklad, co jsme dělali pro jednoho zájemce na Rakovnicku. Zase pán, který vůbec nevěděl, že má vlastně odvodní, no, tak jsme mu udělali takový návrh. Vlastně jsme mu to zmapovali, celý ten hon, a navrhli jsme mu nějaké tůně a vlastně převody vody drenážní do té tůně s tím, že jsme ještě vlastně navrhli nějaké zásahy do toho odvodnění, protože on tam chtěl mít sad, tak aby buď někde třeba mu ty stromy prorůstaly kořeny cíleně a vlastně narušili tu drenáž, ale někde zase ne, někde to chtěl, aby to fungovalo. Takže je prostě potřeba rozlišovat a potřeba uvažovat, co kde udělám a jaký to bude mít následky. Umíme ty věci nebo víme zhruba, jaký mají efekt z hlediska odtoku jakosti vody, zhruba víme, jaký jsou náklady, takže to všechno je známo. Nicméně říkám, při jakýchkoliv vlastně těch návrzích a pak té realizaci je zapotřebí dodržovat nebo aspoň trošku mít na paměti to, že ty systémy jsou nebo bývají docela rozsáhlý, je potřeba tam respektovat vlastnické vztahy a maličko i respektovat zákony. Samozřejmě z hlediska dotací je tady několik programů, který to lze využít, zejména operační program prostředí, kde jsme spolu připravili tu Já tady výzvu něco na dopíšu a tohle asi odstranění a přeruším na chvilku, eliminaci na to, jo? negativních funkcí drenáže. Existuje na Jasně, to nebo já to jenom poslouchám, metodika tohle není, a protože chci. některé věci jsme už vlastně se na nich podíleli, jak z hlediska studií, tak z hlediska konkrétních návrhů. Takže to je z mé strany všechno. Asi jsem trošku přetáhl, tak se omlouvám. Děkuji za pozornost. A já jenom řeknu, že pan kolega inženýr Kršňák se omlouval, nicméně máme tady vlastně jeho přednášku nebo tu druhou část. Po domluvě bude mít pan doktor Zdražil z České zemědělské univerzity. Tak děkuju. Děkujeme taky a zatím, než se přepne teda další přednášející, tak jenom řeknu, že už se nám nazbíraly nějaké otázky a pokud se nám všechny nedostane teď, tak je ještě položíme na konci. Jo, já asi, jenom jestli můžu, já se asi budu muset tak zhruba za 10, za 15 minut omluvit, budu muset odejít, ale určitě pokud budou nějaké otázky, tak je zodpovím. Takže. Dobrý den, nebo jestli teďka je potřeba, aby kolega odpověděl otázky, já samozřejmě chvíli počkám a o to zkrátím svoji prezentaci, není problém. No, dobrý večer. Já bych to asi udělal takhle, jestli musí Petr Fučík odejít dřív, tak bychom teďka odpověděli ty otázky, které se objevily během jeho prezentace a potom bychom se posunuli dál. Jo, já tam nechám vyset tu úvodní obrazovku a vypnu teďka se mikrofon. Dobře. Jo.
Já akorát teďka. Já můžu když tak ty otázky položit. Jo, že já Já už jsem je se sledovala. omlouvám, já jsem teďka nemůžu se dostat na ten panel, kde jsou ty otázky. Já vám je položím, že není nutný, abyste si to čet. Vybrala bych, tam týkalo se to té lokality na Plzeňsku, jednak jak se ta lokalita jmenuje. A pak tam byla otázka, jak se obhospodařuje, udržuje kaskáda Tůněk na Plzeňsku. Jo, tak jak jsem říkal, bylo to v rámci komplexní pozemkové úpravy, takže to bylo předpokládám na obecním pozemku v rámci směny prostě pozemků, takže o to se stará obec, seká to a v podstatě je možný, že sklízí tam biomasu z těch mokřadů někdy, když je to žádoucí, ale nebo nutný, ale to myslím, že úplně tak není a je to. Já si to nepamatuju, tu obec, to se omlouvám, ale můžu to když tak poslat do, ne do chatu, ale vám, Vaškovi třeba e-mailem a on to pak nějak rozšíří dál, jo, takže já fakt se omlouvám, Děkujeme. já Jen normálně na se nemůžu dostat na ten Zoom, nemůžu na ty vás. otázky, to je zajímavý. Já navážu teda zatím další. Kdyby se realizovala soustava tuní na páteřní meliorační trubce a došlo k jejím odstranění a vytvoření klasického koryta mezi tuněmi, tak se musí stále za odstranění trubek platit povodí, jako tomu bylo dříve, nebo už je možné to udělat zdarma? Tak tam samozřejmě to souvisí s tím, já jsem tam nezacházel do podrobností, jo, ale tam souvisí to s tím, kdo je vlastník toho, kterého melioračního zařízení. Jo. Vlastník toho detailu melioračního je majitel pozemku a vlastník takzvaného hlavního odvodňovacího zařízení nad průměr 300 mm je dneska zpravidla státní pozemkový úřad, výjimečně podnik Povodí. To je nějaká buď výjimka, nebo nějaká mýlka, nebo nevím. Ale obecně by tyhle věci měly probíhat v rámci vodoprávního řízení a jako dotaz platit někomu za něco, si myslím, že jako to nevím, to se mi jako nějak úplně nejeví jako reálný. Každopádně říkám, o těch věcech by měli všichni prostě zúčastnění vědět a ideálně by to mělo proběhnout v rámci vodoprávního řízení. To znamená, aby se k tomu měl vyjádřit a měl by o tom vědět majitel toho, které části odvodňovacího zařízení, jak říkám, ty HOZ, ať už zatrubněné nebo ty příkopy otevřený, jsou v majetku a správě SPUčka. Jo. Ale samozřejmě podnik Povodí jako správce souvisejícího vodního toku by o těch zásazích měl vědět, měl by se k tomu vyjádřit, měl by prostě o tom vědět. No. To znamená, doporučuji důrazně to takhle prostě realizovat v téhletý posloupnosti a je to prostě lepší. No. Je to lepší, když se o tom ví, než když se o tom neví. A což se taky někdy dělalo v minulosti, no, ale my spíš razíme bych řekl, takový názor nebo doporučení, což je v souladu s legislativou, vodním zákonem a tak dále, aby se postupovalo tímto způsobem. Jo, děkujeme. Pak je tam ještě pár dotazů, který ale myslím, že už nezbytně nemusíte zodpovídat vy, takže ty bych pak nechala na konec webináře. A tím pádem, kdyby se ještě vyskytla nějaká otázka na vás, tak bychom vám ji pak zaslali a zase naopak pak zveřejnili. Vám, kdo nás sledujete. A takže já už bych ráda teďka předala slovo panu Zdražilovi a s další prezentací. Takže dobrý večer přeju. Byl jsem požádán, abych tady krátce prezentoval nějaké naše zkušenosti a ukázky z toho, jak realizujeme
koncepci krajinných prvků v rámci našeho pokusného území Chytrá krajina Amálie. Možná někteří z vás o tomto území slyšeli, teď jak můj předřečník vlastně, který s náma v tom území některé ty, na některých těch částech spolu, v rámci vlastně spolupracují, tak i toto území několikrát zmínil. Pardon, jenom teďka nedokážu. No. My jsme vlastně se začali vytvářet tu takzvanou chytrou krajinu Amálii, což je vlastně území o ploše 700 hektarů, vlastně dvou povodí, tak jsme opatření, které se u nás realizují. To zpoždění podle našich zkušeností je zhruba za tím vývojem rychlosti té změny je zhruba těch 20 až 30 let. A co určitě je jasné, že je nedostatečná kapacita vodohospodářských objektů. A problém je to, že vlastně většina těch objektů a těch soustav, které se realizují, tak jsou vlastně navrhovány na podmínky, které už byly. Vlastně ne na ten předpokládaný vývoj do budoucna. Bohužel to souvisí i s některými ustáleními požadavky na výpočty právě třeba kapacit nebo vůbec způsoby regulace vodohospodářských prvků, ale i jiných typů krajinných prvků, o kterých budeme mluvit. Dalším problémem je, že vlastně často nejsou k dispozici nějaké komplexní pohled na to, jak vlastně to realizovat, čili realizují se sporadicky ty prvky a dost neorganizovaně, takže vlastně potom je velký problém s tou synergií a vlastně multifunkční využívání celého toho území, ať už se bavíme o jednotlivých povodích anebo nějakých jiných částech krajiny. No a to, že nám chybí legislativa, to už tady mý předřečníci několikrát o tom mluvili. Co v rámci té chytré krajiny, bych se tady rád zmínil, tak vlastně snažíme se optimalizovat hospodaření s vodou. Bavíme se o hospodaření s vodou, ne o jenom zadržování vody. Samozřejmě minimalizace těch negativních dopadů těch hydrologických extrémů a minimalizovat ty nepříznivé vlivy jak zemědělství, tak lesnictví, které v krajině většina z nás zná a přímo se s nimi vlastně potýkají. Jenom krátce představím tu vlastní lokalitu. Mluvil jsem, že má celkovou výměru 700 hektarů. Z toho vlastně necelých 400 hektarů je vlastně zemědělská půda. Výhoda je to, že máme vlastně dvě ucelená povodí v dané oblasti, je to Karlův lův a Brilský potok, a na většina zemědělské půdy až na pár hektarů patří přímo do majetku České zemědělské univerzity a je vlastně spravováno naším školním podnikem. Ty další plochy, které tam jsou, tak jsou to vlastně lesy, které jsou ve správě buď soukromé, anebo teda patří pod prezidentskou kancelář, protože toto území je kousek od Lán. A tady vpravo, když se díváte na ten snímek, tak to už vlastně je potom Lánská obora. A v prostřední části, tady jestli vidět kurzor, tak to je bohužel prezidentská bažantnice, tohle území ovlivnit opravdu nemůžeme. Tak, jinak odtok z toho území jde do vlastně vodohospodářského toku, čili do Klíčavy, to znamená, že vlastně i my tam musíme hospodařit takovým způsobem, aby jsme vlastně neohrozili kvalitu vody ve vodárenské nádrži a spadáme ještě samozřejmě pod území chráněné krajinné oblasti a máme tam ještě vymezenou ptačí oblast. Kolega tady mluvil o drenáži, tak i tady vidíte prostě na snímku, že většina těch ploch přes 90% byla tam realizována vlastně systematická drenáž až na pár území. A samozřejmě mnoho těch opatření, které tam děláme, realizujeme právě s ohledem na to, aby jsme tuto drenáž nějakým způsobem co nejvíce využili. Kolega už o těch věcech mluvil, tak já to přeskočím, tento slide.
Co nás trápí z hlediska toho právě navrhování těch jednotlivých opatření, je, že vlastně, a pozorujeme to už v těch posledních 2, 3 letech, že se nám výrazně mění rozložení srážek a díky tomu vlastně musíme zcela jinak navrhovat právě ty jednotlivá krajinná opatření. Vidíte, že vlastně 20 dešťů za rok už nám dělá zhruba 50% ročního úhrnu a za 10 dní průměrně za poslední roky nám spadne na tom našem, na té naší pokusní plochách 3/4 celkového ročního vlastně odtoku. A když to zvedneme na 20 dní, tak už je to 80%, čili vlastně se dostáváme z 75% na 80%. To znamená, my pokud nezachytíme to velké množství vody za relativně krátkou dobu, tak vlastně v tom území máme velký problém. Já jsem ještě nezmínil celkové množství vodních srážek v daném území a my se tam pohybujeme pouze na nějakých 320 mm ročního srážkového úhrnu. Nějaké takové Opravdu velký problém. anomálie. To to pořád ekotoxás. Tak, aby jsme mohli vyhodnocovat jednotlivá opatření, aby jsme to jenom nezrealizovali, nekoukali se na ně, Nějaký tak krajiny vlastně prvky. Byl já tam jenom, zámečník já se do omlouvám, kazina. můžete si tam, prosím vás, vypnout někdo z posluchačů mikrofon? Děkuju. Tak vlastně celá ta lokalita je vlastně protkána systém velkého množství čidel, což samozřejmě v běžné krajině není možné, ale toto je opravdu vlastně území, které je vlastně pokusné, ale přitom se tam normálně zemědělsky hospodaří. Není to v tom smyslu, že bychom tam pouze měli nějaká malá pokusná políčka. Jak už jsem říkal, máme tam 400 hektarů běžně hospodařované zemědělské půdy, kromě pár malých lokalit, kde si ověřujeme některé typy technologií. Čili probíhá tam velice rozsáhlý monitoring, který taky různě testujeme. Zkoušíme samozřejmě super high-tech řešení až po low-cost řešení, která potom lze používat pro jak běžném lesnickém, tak zemědělském hospodaření. A samozřejmě nějakým způsobem potom to vyhodnocujeme a dáváme doporučení prostě pro praxi, pro ty firmy, které potom třeba navrhují ty různé systémy monitoringu, sledování a tak dále. Samozřejmě tam probíhá velice rozsáhlé modelování všech těch opatření, které jsou, a potom samozřejmě analýza těch výsledků, které tam jsou. Jenom pro vaši představu, celé to území je vlastně rozděleno třeba z hlediska sledování podzemních a povrchových vod do takovýchhle transektů, kdy jsou vlastně ty jednotlivé hluboké nebo mělké vrty vlastně od hloubky 60 metrů až po nivu, kde jsme v té hloubce 2 až 3 metry, takže vlastně jsme schopni monitorovat, jak každý typ opatření se vlastně způsobem odráží z pohledu jak třeba výparu vody v rámci třeba měření alebo transpirace, tak i dotování mělkých či hlubokých podzemních vod. No. A aby jsme se dostali k tomu, o čem vlastně ten dnešní seminář na mě je, tak vlastně jaké vlastně prvky v rámci té amálie, v rámci toho zemědělského lesnického hospodaření vlastně realizujeme. Jsou tam samozřejmě realizovány vodní nádrže, jak středně velká, tak malé vodní nádrže. Máme tam umělé mokřady s biofiltrem, samozřejmě ty drenáže, o kterých mluvil kolega. Zkoušíme tam různé formy solárního přečerpávání, čili nízkonákladového přečerpávání právě v rámci hospodaření s vodou, kterou tam zachytíme v těch retenčních prvcích. Máme tam prvky chytrých závlah, tam jsme zatím na 2 hektarech, celkové plochy zatím teda jenom. Realizujeme různé typy zelených pásů, samozřejmě vysazujeme různá stromořadí a zkoušíme agroforestry vlastně je způsob metody hospodaření vlastně v různých biopásech, včetně výsadby teda stromů. O malé vodní nádrži, o kterých jsem mluvil, tak vlastně byla tam realizována minulý rok, začala být provozována vodní nádrž pod Bažantnicí. Celokalková retenční kapacita je 14 000 kubíků. Tohle je stav zhruba před 3 týdny. Ale je to pořád nádrž, která je primárně určená k využívání vod pro závlahy. Tadyhle vidíte vlastně čerpací objekt, tady máme vlastně na vůdce vlastně solární panely a vlastně čerpáme vodu potom do vyšších, prostě do nějakých výše položených oblastí, včetně závlah a vlastně zkoušíme
i včetně ekonomiky, vůbec kvalitu vody a způsob vlastně tady toho využití. Je to teda první rok, samozřejmě díky tomu, že jsme v oblasti, kde jsou vysoké přísušky, tak samozřejmě je tam velký výpar z této z vodní plochy a samozřejmě v letních měsících tam máme až nulové přítoky, čili ta voda nám tam kolísá, třeba zatím za ten první rok nám kolísala v rozmezí až 2 metrů. Jo, čili dostaneme se z 1,5 metru výšky vodní hladiny až v současnosti na ty 3,20 m. Takže to je teprve začátek, zkoušíme právě různé metody. Do budoucna zvažujeme i třeba metody použití plovoucích solárních panelů a ověření reálného změny třeba právě výpadu z vodní hladiny, jak by se to projevilo na ztrátách vody vlastně z těch vodních nádrží, ale to je otázka buď letošního nebo příštího roku realizace. O umělých mokřadech kolega už se zmiňoval z hlediska třeba čištění právě od otýkajících právě třeba z orné půdy. Máme tam několik typů mokřadů, které samozřejmě každý z nich je samostatně monitorován, můžeme tam různě vodu přepouštět, takže máme jak horizontální biofiltry, tak vertikální biofiltry. Máme různé náplně, zkoušíme náplně biouhel nebo biočár, kdy se používá, anebo místo této náplně třeba štěpku a jiné typy náplní, takže pokud by byl zájem diskuzi, můžeme se k tomu vrátit. O drenážních systémech už tady kolega mluvil, máme tam několik právě šachtic, samozřejmě ty drenážní systémy jsme museli postupně čistit, protože v předchozích letech se o ně nikdo nestaral, takže jsme tam měli obdobné problémy jako většina zemědělců v České republice, takže postupně za poslední 4 roky jsme většinu z nich uvedli do nějakého rozumného funkčního stavu. No a to, že tady zkoušíme různé typy technologií, byly tam dotazy v té diskusi právě na ten strip till, porovnávání právě s možnostmi vlastně záchytu při různých typech technologií, při intenzivních deštích. Tady vidíte třeba použití na ty FOC či roku. Při běžné technologii vidíte, že po jednom z extrémnějších dešťů došlo opravdu k významným splachům. Tady je právě ta měřící stanice, kdy se dal měřit jak otok vlastně z celého toho 1 hektaru, který se vlastně měří, máme tam 3 hektarová políčka, tak až po teda ty plochy, kde vlastně jsme použili buď právě, nebo kolegové právě z MUPu aplikovali právě tu metodu strip till, kdy ten otok byl, nebo a vlastně odnos vlastně té půdy vlastně z povrchu pole byl velmi, velmi nízký a zcela nesrovnatelný právě s oproti těm konvenčním technologiím. V současné chvíli vlastně ty 3 hektarová pole jsou na nich aplikována metoda vlastně agrolesnických způsobů zemědělského hospodaření, kde teda prověřujeme od pásů, včetně teda výsadby stromů, až po teda běžné travní pásy a tady je vlastně srovnávací plocha, čili čistá orná půda. Je to doplněný ten systém o přírůstek vlastně dřevní hmoty na těch stromech, čili jaká je vlastně stav, zdravotní stav těch dřevin, až po samozřejmě dynamiku půdní vody na těch jednotlivých půdních plochách. Mluvil jsem o podpoře biodiverzity, máme tam zrealizované jak teda doprovodné pásy dřevin případně podél polních cest, až teda po ty zelené pásy, kde zase ověřujeme různé typy složení vegetace na těch zelených pásech. Problém je jeden, který zase ale je běžný, pouze v této lokalitě je doveden do extrému, protože v našich nebo přilehlých lesích, které jsou z hlediska honiteb spravovány jinými honitbními společnostmi, tak máme problém, že tam je vysoký stav zvěře, ale ne běžně vysoký, jak je v České republice, ale extrémně vysoký. Pro dokreslení pro ty z vás, kteří se věří myslivosti, tak máme tam běžně třeba na poli nám vyjde přes 100 kusů černé zvěře za jeden večer a
takže máme tam škody ročně třeba jenom na řepce kolem 3,5 milionů korun jenom prostě za tu jednu vegetační sezónu, jenom na řepce třeba. No a kromě té vodní nádrže pod Bažinci, který jsme mluvili, tak realizujeme opravdu malé drobné vodní nádrže do 100 metrů čtverečních plochy. Tady vidíte dvě z nich, které se vlastně realizovaly právě v ploše toho takzvaného HLZ, čili hlavního odvodňovacího zařízení. Zase opět tam zkoušíme solární přečerpávání z té spodní nádrže do té horní, tak aby jsme podpořili vlastně cirkulaci vody v tom systému. Vlastně kromě té prvotní instalace a nějaké běžné údržby jednou za měsíc, tam je to vlastně beznákladová technologie a samozřejmě tam dochází samozřejmě k bočnímu zasakování a podpoře vlastně toho vodního režimu v těch okolních zemědělských pozemcích. Testujeme tam různé způsoby řízení v reálném čase online. Testujeme samozřejmě odolnost těch břehů díky, jak jsem říkal, vysokému přezměření, tak dochází k nám neustále narušování těch břehů právě jako když to nějak jsou používány jako zdroj pitné nebo zdroj vody pro tu zvěř. A to je ve stručnosti asi vše. Takže děkuji. Děkujeme za prezentaci. A v současné chvíli do chatu nepřišly žádné otázky, ale chci pozbudit účastníky, jestli nějaký mají, že ještě pořád můžete pokládat. A když tak je zodpovíme, buď později, nebo teda pak nějakou písemnou formou. A v tom případě bych teda teď ráda předala slovo Zdeňce Flouskové z okrašlovacího spolku ve Vrchlabí, která nám řekne, na co si dát pozor při výsadbách ovocných stromů v krajině. Tak, dobrý večer, děkuji za pozvání. Já nemám kameru, takže se neuvidíme, ale za to budete možnost mít nahlédnout na pár obrázků z praktického života, a to právě ze sázení stromů. A teď musím natáhnout tu prezentaci. Já jsem to nějak. Tak my už to vidíme Vidíme. správně. Vy to vidíte dobře? My to vidíme správně, jo. Tak jenom my se to bude přepínat, jinak to vidíme dobře. Jo, tak je to dobrý. Tak já Dobrá. jsem to měla takhle asi otevřený. Tak to je fajn, to je dobrá zpráva. Ovocné stromy sázíme s okrašlovacím spolkem ve Vrchlabí a v jeho okolí. Vlastně rozhodli jsme se, je to jedna z činností okrašlovacího spolku a rozhodli jsme se vydat se touhle cestou, protože tady existoval starý okrašlovací spolek, který tady působil do roku 1939 a ten sázel celé aleje a sady kolem Vrchlabí plné ovocných stromů. My jsme ty stromy se pokoušeli dohledat, ale krajina se změnila, už tady nic není a my jsme si dělali takové mapování, kdy se tady vlastně naposledy ve volné krajině jako krajinný prvek sázely ovocné stromy a zjistili jsme, že to ještě bylo v 50. letech minulého století a pak se to tak jako vytratilo. A to vidíme vlastně podle silnic, ty staré ovocné stromy, které mají nějakých 70 let, pomalu jsou za zenitem, ještě plodí, ale vlastně pomalinku odcházejí a nic nového tam nepřichází. Pak už se sázely jenom vlastně listnáče, ale nikoliv ovocné stromy. Uvádí se, že vlastně ovocné stromy podle cest nechala poprvé sázet Marie Terezie, a to proto, aby vojáci jejich četných válek došli domů, aby měli co jíst. Dřív se válčilo přes léto, přes sezónu, na podzim se šlo domů a aby vojáci došli do rodné chalupy, tak vlastně měli cestou to ovoce jako takový záchranný
sousto pro jejich dlouhé putování. Takže když jsme se poprvé začali rozhlížet, kam vlastně ovocné stromy můžeme dát, tak jsme zjistili, že to technicky není až tak jednoduché hledat ten prostor pro ně. Jak už tady zaznělo, tak finance na výsadbu stromů získáte z mnoha zdrojů. Ty zdroje jsou lepší, horší. Na strom dostanete z renomovaných fondů i od různých supermarketů a ČEZu. Horší je to už s financema na údržbu následnou těch stromů a péči o ně. Tam už ty peníze takové nejsou, nebo na zabezpečení, ale prostě peníze na strom nebo cestu, jak koupit strom a zasadit ho, tu najdete vždycky snadno. Daleko těžší je najít ty plochy, protože vždycky musíte jednat s vlastníky. My vlastně sázíme na Vrchlabsku, i když do volné krajiny jsme šli taky, ale vždycky vlastně zjistíte, že získat souhlas vlastníka je na několik kol jednání, protože to není tak obvyklé prostě vnést ten zelený krajinářský velký prvek do té krajiny. Takže jsme hledali nějaké meze nebo nějaké cesty nebo plochy, kam bychom dali sad. První jsme vybírali prostě nějaký prvek, nějakou linii v krajině a přitom právě jsme i zohledňovali ten krajinný ráz. Dívali jsme se do starých map, jak tam kdysi vedly nějaké linie a cesty. Dívali jsme se i na třeba leteckou mapu současnou té krajiny, protože ta krajina má nějaký rytmus a vy, když sázíte alej třeba 50 stromů podle cesty, tak vlastně vytváříte docela jako výraznou linii, která opravdu může v té krajině existovat 100 let a mělo by to nějak korespondovat s tím charakterem krajiny a s tou historií a ta linie by měla mít nějaký smysl, takže tohle všechno my se snažíme zohledňovat a to bychom také, nebo považujeme to za důležitý na to všechno myslet. Můžeme dosazovat do mezí, mezi současnou zeleň, která už tam existuje, můžeme udělat celou linii, na, tak jak vidíte na obrázku, na cestu, která je volná. Ty ovocné stromy jsou krásné, oživí vlastně tu zeleň na jaře květem nepochybně, ale i svým charakterem a zalistěním, takže je to fajn. Sázíme třeba darované stromy, lidi nám dávají hodně nějaké švestky od kopky nebo ořešáky, ty se snadno někde vysemenují, tak je sázíme po dohodě s hajným třeba na okraj lesa úplně jako volně do krajiny, protože tak to dřív bývávalo, je to pokrm pro ptáky, pro zvířata a zase to tam vlastně udělá takový lem, který ten les příjemně vizuálně i tak jako zelení uzavírá. Když získáváte peníze z dotací, musíte mít samozřejmě souhlas vlastníka, takže s vlastníkem se jedná v každém případě, ale je důležitý vyzkoumat tam vlastnické poměry a komunikovat i s vlastníky kolem, protože jim tam vlastně vnášíte nějaký prvek, s kterým oni se budou setkávat. Velmi důležití jsou zemědělci, kteří jsou nejčastěji právě spoluvlastníky tady na těch plochách. Naučili nás jednu důležitou věc, že dnes sázíme už jenom po jedné straně těchhle z těch cest, co jdou v krajině, protože zemědělská technika je mohutná a vlastně, když by se vysázela dvouřadá alej, tak si větvovým vlastně tu cestu zavírá, oni by ho jednak ničili, jednak by tam prostě špatně projížděli.
Je důležitý taky právě tam jít na to místo a se zemědělcem to probrat, protože oni vám nejlépe řeknou, kde chtějí nechat volný prostor kvůli tomu, že tam, já nevím, jednou za 5 let vyjíždějí s hnojem na to pole a kde mají nájezdové cesty. To se tak úplně neodečte, když tam vy procházíte, jenom se na to díváte. Taky je velmi dobré podívat se na jaře na ten pozemek, protože stromy nesnášejí dlouhodobé zamokření, zvláště peckoviny, a často právě se na jaře tam objevují takové jako krátkodobé vody právě i z nějakých rozbořených meliorací, nebo u nás je to, jsou to vody třeba ze sjezdovek, ze hrnutého sněhu, které zaplaví prostě na ten kritický měsíc na jaře, březnu, dubnu, tu lokalitu v nějakém třeba 3-metrovém úseku a zlikvidují vám strom. Ideální spon mezi stromy, tady vidíte 8 až 10 metrů, to je takový opravdu ideální. To je to, co byste si měli odpočítávat, když si říkáte, kolik stromů byste asi do toho terénu dali. Stromy, které sázíme, vzhledem k tomu, že krajina je hodně plná, je plná zvěře, tak opravdu by to měly být vysokokmeny. Tady vidíte, že ty stromy jsou vysoké a jedině tak mají šanci prostě těma korunama se uchránit od toho, že je někdo prostě zlikviduje a dostane se pod roub a vlastně ten strom je úplně pryč. Za užitečné považujeme najít si v zahradnictví, které dělá kvalitní odrůdy, které dělá vysokokmeny v regionu, kde chcete sázet, a tam vlastně by vám měli dát tip na místní odrůdy a na odolné odrůdy, aby ty stromy v tom terénu a v té krajině pak všechno přečkaly. Sázíme vždycky na podzim. Dneska už si myslím, že všichni, co sází stromy do volné krajiny, tak sází na podzim, protože ta jara jsou tak strašně krátká a rychlá a suchá, že vlastně ty stromy vsazené na jaře pak nemají šanci rozdýchat ten krok a dožít se toho podzima. My sázíme pravidelně v polovině října, máme to nějak tak vyzkoušený, že sázíme kolem 20. a pak vždycky prší, protože je důležitá zálivka. A když sázíte 50 stromů, tak je ideální, když vám to zalejou prostě ze zhora pořádně. A nemusíte se trápit s nějakým tady tím doplňkovou péčí. Tak, jsme opravdu v takových praktických záležitostech, takže co potřebujeme? Napravo vidíte plánek, který nám dali vlastně, když jsme poprvé začali sázet. My máme štěstí, že vlastně Vrchlabí nasedá na ochranné pásmo Krkonošského národního parku, takže my sázíme hodně z programu Péče o krajinu a tam od nich jsme vlastně dostali tady ten plánek. Takže vidíme, že musíme hloubit jámu. Tady máme rýč, lopatu, hrábě na nějakou takový závěrečný uladění, to odladění toho terénu kolem. Jednou jsme zkusili si nechat nějakým malým bagříkem vyhroubit jámy, které by měly mít rozměr asi 50x50. Dopadlo to špatně. Bagr hrábl hodně a nezdálo se to, z začátku se tak jako držel, pak udělal ohromné jámy a museli jsme to zase znova zahazovat. Takže opravdu nejlepší je vzít rýč a poctivě tu jámu připravit i do hloubky 50. Samozřejmě berete ohled na to, ty vysokokmeny někdy mývají i velký kořenový bal, takže podle toho to když tak zvětšujete. Kůly, pletivo, to, co tam všechno čtete, v podstatě my sázíme na 3 kůly, zpevňujeme to latěma nahoře. Tady vidíte na tom plánku, to je takový opravdu jako hodně bytelný způsob oplocení. Tam vidíte ještě 3 latě dole. Dovedu si představit, že kdyby se sázelo třeba v oboře, kde je hodně zvěře, nebo i tam, kde se
pravidelně objevuje pastva, že se tam prostě počas roku objeví krávy a ty stromy se strašně rádi, a ty zvířata se strašně rádi drbou právě o tyhle ohrady, tak pak by bylo dobrý i dát ty 3 latě níž a udělat vlastně takovýhle hodně zpevněný systém. My v každém případě dáváme vrchní pletivo s velkými oky, které se dolů zmenšují, a ještě vnitřní pletivo. Dávali jsme králičí, jak je tady namalováno na obrázku. Teď už jsme přešli na takový ty černý plastový tubusy, které se prodávají, protože ty se sami zavinou a ten stromek chrání dobře a jde to daleko rychleji. Pak jsou tam úvazky ke kůlům, které drží ten strom vlastně v prostředku a které se musí pak pravidelně povolovat. Kůly jsou dvoumetrové, takže chcete-li je zatlouct, tak ideálně si na to půjčit zatloukače, to uvidíte na dalším obrázku, to je takový udělátko. A kompost štěpka, kompost přijde vlastně do jámy a štěpkou se pokrývá ta mísa kolem stromu. Tady vidíte pak úklid nářadí, jak to děvčata majou, když jsme to vybojovali celé sázení. Tak. Na sázení vždycky zveme veřejnost, aby přišla, takže vidíte tady na první stromek, jak se všichni vrhli. Začíná to tím, že se vyhloubí jáma, jak jsem říkala, 50x50 i do hloubky 50, vysype se kompostem, vloží se tam stromek a zahrnuje se to. A teď pozor, strašně důležité je hlídat si tu rovinu toho kořenového krčku. To je to místo, tam na to ta dívka ukazuje, tam vlastně taková ta stuštěnina, kde přechází ten kořen ve kmínek. Dobře tam vždycky rozlišíte, pokud byla ta hlína, pokud byl ten stromek zahrnutý, protože tam se mění ten charakter té kůry a to místo toho přechodu musí zůstat vždycky nad zemí. To znamená, nesmíte ho zahrnout, nezahrnout kořenový krček. Opravdu jsme zjistili po těch 5 letech, co sázíme, že tam, kde jsme tu chybu udělali, ono se vám to stane snadno, protože ten stromek vám třeba poklesne, ještě mu tam přihrnete trochu hlíny a zahrnete to, tak ty stromy opravdu nerostou. To je prostě základní věc, oni začnou obrážet vlastně z toho kmínku a ta koruna se úplně zastaví, takže my pak dodatečně dá se to jako znova obnažit a tu zeminu dostat pryč a tomu stromu to velmi pomůže. Zasadíme strom a tady vidíte ten zatloukač, ono to je schovaný pod tou lištou. Já s tím asi teď nehnu, je to prostě takový tubus, který se ze dvou stran drží, navleče se na ten kůl a vlastně ránama ze zhora to krásně zatlučete. Stromek je zasazen, ale pak přijde to, co je časově daleko náročnější, to znamená obalit kmínek. Kůly už máme zatlučené, zpevníme vlastně ty 3 kůly lištama a pak na to dáváme pletivo a pletivo ještě drátem, který tam kolega připravuje, přiděláváme k těm kůlům, protože když přijde nějaká zvěř a nějak s tím loncuje, tak vám to zůstane sedět a je to daleko pevnější, nenakloní to sníh, máme s tím opravdu nejlepší zkušenosti. Vidíte, že někdy dostaneme stromy, teda opravdu obří, to, co tady se sází, tak to hlavně ten převoz těchto materiálů je náročný, protože vlastně to, co máte nahoře, tak skoro podobně vypadá ten kořenový systém, byť je kratší, ale je mohutný do šířky, je to prostě ohromný bal, je to velká taková jako náročná práce. Ale ty korunky se vždycky zmenšují, protože je potřeba, aby se dole vytvářel vlastně pěkný kořenový systém a ten vršek se upravuje.
Někdo to stříhá hned po výsadbách, my to děláme většinou na jaře. Je fajn, když k tomu přijde někdo, kdo to dobře umí, protože se musí založit vlastně celá ta koruna, musí se založit ty kosterní větve a velmi pečlivě to připravovat. Prvních 5 let je pro stromy důležité, jak se vyvinou a jak se o ně bude pečovat. Takže k těm stromům se opravdu vracíme. Zjistili jsme, že tam, kde jsme to pominuli, tu péči, takže ty stromy opravdu neprospívají, zastaví se a chcete-li je udržet, prostě dalo vám to práci, je do té krajiny dát, tak je fajn jít tou cestou údržby. Někde jsem četla, že se předpokládá, že přežije 60% stromů z výsadeb a takhle, když se podíváte na výsadby ve velkém měřítku, tak vidíte, že opravdu ty stromy odcházejí, my to pipláme, takže když nám odešlo pár stromů, asi já myslím, že jsme přišli asi o 3 stromy, tak to bylo vždycky kvůli vodě, že jsme odhadli špatně místo. Byli jsme tam v létě na podzim, ale na jaře nám to zaplavilo. Ty stromy opravdu nesnáší zamokření, oni se jako zadusí. Prostě ty kořeny se zalejou vodou a chybí jim kyslík. Tady vidíte znova ještě ty latě, kůly, úvazky, který je opravdu potřeba aspoň jednou za rok povolit. Máme je navruty s nějakým přesahem, musí se to obejít s vrtačkou a všechno povolit. Tady je i nějaký seno stočený, protože ten stromek se nahnul ke straně, takže mu tam hoši dali nějaký klacík skrz to pletivo, který ho narovnal, aby se to dřevo na dřevo netřelo, tak to vypodložili takovým jakoby roubíkem, povříslem z toho sena. Stojí u toho s nůžkama, to už je třetím rokem vlastně pěstovaná třešeň a ještě ji pořád nějak upravuje a hlídá se to, aby to opravdu rostlo. Zrovna tak těch prvních 5 let nebo aspoň 4 roky vylamujeme poupata, protože strom by neměl vlastně vůbec řešit nějaké nasazení na plody a měl by opravdu všechnu sílu dávat do toho, aby sílily ty jednoduché kosterní větve a aby hlavně sílil ten kořenový bal. Aby tohle všechno se úspěšně dělo, tak je potřeba, abychom tady to vidíme, odstranili trávu, my ty meze takhle vysekáváme a to vidíte hned, jak vlastně do té misky kolem stromu, co se tam nastěhuje trávy, takže pak nastává ta chvíle, kdy to tam teda nějak oškubáváme a znova tam dáváme tu štěpku a povolujou se úvazky a znova se to celý rovná. A velký téma je samozřejmě zalévání, protože léta jsou s vysokýma teplotama a s takovým jako ostrým sluncem a u nás ještě pořád fouká, takže třeba týden prší, další týden svítí sluníčko a v následujícím týdnu jdete kolem tady těch výsadeb nových, to vidíte ten proutek nejvíc napravo a všechny ty listy visí dolů prostě jako psí uši schlípnutý a nemají vodu. Nejsou tam jemné kořínky, které by si dokázaly nějak tak jako načerpat víc vláhy a ta země strašně rychle vysychá. Proto je i tak strašně špatná ta tráva, která doroste až k tomu kmínku, protože ona zase sebere vláhu a ta vláha se vlastně dostane dolů. Zalévání je velký téma takhle u výsadeb ve volné krajině, protože často se tam nemůžete pořádně ani dostat, takže tu vodu různě vláčíme, vozíme. Osvědčilo se nám třeba i to, když je blízko potok, já nevím, do 100 metrů, tak tam dát ceduly, dát tam nějaké kbelíky, vždycky malý kbelíček, protože nejradši zalévají děti. Máme i vlastně ve městě konvičky a velké konve a poprosit prostě udělat ceduly, pomozte nám zalévat ovocné stromy a lidi opravdu zalévají. Funguje to bezvadně. Sice dojdou
Nejvíc prospívají ty stromy nejblíž tomu potoku, dojdou k takovému prvnímu, druhému stromu. Ty další už jsou na tom hůř, ale prostě z každé strany dva stromy, je to bezvadný. Prostě lidi rádi pomáhají, tak jako pomáhají rádi při těch výsadbách, tak pomáhají tady s tímhle s tím krokem, tam je na ně spolehnutí. Vidíte, jak stromy tvoří opravdu krásný prvek. Ještě vlevo se vracím k tomu, že tady je dosazená taková dlouhá linie mez, kde vlastně tam dál sázíme mezi ty jednotlivé vzrostlé listnáče, které jsou tam v podstatě jako mezi náletu. A tady už jsme si mohli dovolit udělat takovou linii. Při těch rozestupech zohledňujete, který druh stromu tam dáváte, protože hrušně jsou štíhlé, vysoké, takže můžete střídat hrušně s jabloní, která je nižší, rozlehlejší. Švestky jsou taky užší a jdou do výšky, takže tím vlastně získáte nějaký prostor, protože ne vždycky se vám podaří udržet ten veliký spon, tak jak byste potřebovali těch 10 metrů, tak se to takhle prostě kompenzuje. Takže vidíte, že ne vždy to má všechno, úplně všechny náležitosti. Tady jsme dostali pět javorů klenů od zahradníka, protože si je někdo nevyzvedl a on řekl, že buď je zaorá, nebo si je vememe a že jsou dvoumetrový teda nebyli. My jsme vlekli někam nahoru nad městský park, protože jsme pro ně zase hledali místo a chtěli jsme z nich udělat nějakou linii, aby úplně jsme nevstrčili dovnitř do lesa, takže pak jsme s tím bojovali, kvůli jsme tam už nedonesli a někdy to je docela dobrodružství. Ale stojí to za to, stromy jsou krásné a veřejnost je v sázení víc a víc nakloněná. My to vidíme, že když jsme začínali v tom roce 19, tak byla veliká nedůvěra k tomu, co děláme, jaký to má smysl, že to stejně nevyroste, kdo to bude jíst. A dneska už je to vnímáno tak, že je to vlastně pěkná věc a i veřejnost vlastně jde s náma a učí se, že vracet ovocné stromy do krajiny je fajn a že to je pro nás, pro všechny. Takže děkuji za pozornost. Děkujeme moc za praktické rady. Sešla se tady chvála i v chatu. A já bych položila teď jenom jednu otázku, protože jsme docela bez kluzu a to byla otázka na to. A jaký je asi tak podíl těch zemědělců nebo vlastníků, kteří souhlasí s tou výsadbou na tom území a těch, kteří jsou proti? Oni skoro všichni mají na začátku nedůvěru, protože většinou první je jako negace, že to nechtějí, to je zajímavé, až když vlastně s nima rozeberete ty jednotlivé kroky, že jim to nezabere velký kus území, tak to přijmou. Takže my buď sázíme vlastně na pozemku obce, i ta vlastně jsme jí museli naučit, že se o to postaráme, že to dobře dopadne, taky úplně nesouhlasila a s těma zemědělcema jsme museli taky takhle pracovat, protože oni říkají, no já to stejně. Většinou je nedůvěra, že to k tomu, že to poroste, že to bude prospívat, že se o to bude pečovat. Protože hned mají řadu příkladů, opravdu sází se spoustu stromů, ale nepečuje se o ně. A ty stromy pak jsou jako takový torza, a lidi se na to odvolávají. Tamhle taky sázeli jeřáby a nic z toho není. Takže spíš ty špatné zkušenosti vedou k tomu, že lidi mají nedůvěru a prostě je potřeba hovořit s vlastníkama. A jde to A čím dál tím poprosím. líp, protože se můžeme zase odvolávat na dobré zkušenosti. My máme 200 stromů vysázených ovocných. Poprosím ještě stručně, protože tady s tím souvisí jedna otázka. Vy jste zmínila, že sázíte na obecních, ale jestli sázíte i na soukromých pozemcích, tak jak pak případně máte smluvně ošetřeno s vlastníkem, nebo jestli je to na ústní dohodu?
Vlastník, my máme vždycky souhlas vlastníka písemný, protože vždycky máme peníze z dotací a vlastník se stává vlastně majitelem těch stromů, což taky vlastně jako by měl být bonus. My říkáme, my vám zhodnocujeme ten pozemek i u těch soukromníků a taky vlastně ne vždycky. Teď třeba máme nesouhlas jednoho vlastníka, nechce, aby jsme sázeli, že s tím bude mít práci a musíme s ním pracovat. Takže tam se nedá úplně nějak říct, že by některá skupina byla vstřícnější. Vždycky skoro jdeme od nesouhlasu k tomu, že se domluvíme a vždycky teda musíme mít podepsaný souhlas, máme písemný souhlas. A s tím, že tam ještě uvádíme, že budeme, že oprašovací spolek bude 10 let o stromy pečovat. Dobře, děkujeme a nechám ještě jednu otázku pak nakonec, případně na Dobře. písemné zodpovězení. A děkujeme moc. A teď nás čeká malá změna v programu, protože jsme se posunuli celkem o jeden příspěvek časově. A teď měla být na řadě Tamara Majerová, ještě s dalším hostem nakonec s Janem Skalíkem, kteří by nám pověděli o bariérách a motivacích zemědělců k realizaci krajinotvorných opatření. A ten příspěvek o významu spolupráce zařadíme až nakonec, až potom. Takže Tamara, prosím, díky. Hezký večer všem. Já ještě tady hledám způsob, jak sdílet prezentaci, protože to nevidím tam, kde to původně bylo. A já už. Tak. Já se jmenuji Tamara Majerová a dlouhodobě se zabývám motivacemi zemědělců adaptovat se na dopady klimatické změny právě pomocí opatření v krajině. Co se týče toho, co děláme, tak já nejdřív nasdělím tu prezentaci. Tak, share. Prosím ještě Veroniko o Je to informaci, vidět. jestli je to Je to vidět. Já vidět. to ještě spustím. Ještě se nemáš přepnutý přímo na Jo, prezentaci, že jsou tak. tam vidět slajdy na liště. Jo, teď. Dobře. Tak, co nyní děláme? V posledním roce jsme zkoumali s naším malým výzkumným týmem služebného s kolegy Tomáše Chabady, Honzy Skalíka, také se podílel Václav Zámečník z ČSO, motivace zemědělců k realizaci opatření v krajině, a to konkrétně v Moravskoslezském kraji. A navazovalo to na naše předchozí výzkumy v téhle oblasti. Jenom krátce shrnu, proč zrovna motivace. Už předchozí řečníci na to narážili, že je potřeba, aby ti lidi chtěli, tak kdy chtějí, kdy nechtějí, proč nechtějí. Můžeme něco dělat pro to, aby třeba se zemědělci chtěli víc opatření v krajině a tak dále. A představíme naše zjištění. V zásadě v českém výzkumu dosud bylo docela málo dat k motivacím. Já jsem zpracovala disertační práci na toto téma a něco už jsme věděli i o tom, kdy se ty motivace můžou měnit, realizovat něco v krajině. Podstatné je, že řada zemědělců je tak dobrých, že i za současných dotačních podmínek dokáže vytvářet opatření v krajině, třeba sázet ty stromy. A my se snažíme pochopit, jak to těm ostatním usnadnit. Tady tohle je typický stav části české krajiny. Spousta výzkumných týmů, které znám, a odborných týmů zpracovává různé studie. Už byly představeny třeba ty meliorační, jsou udělány i takzvané územní studie krajiny. Já jsem třeba dělala na 12 takových studiích, které dávaly nějakým způsobem návrhy na krajinotvorné prvky, ale spousta z toho zůstává na papíře, protože nikdo to není schopen realizovat. Pokud ano, tak jedno opatření třeba ze 100. Jo. Nevím, jak je to u vás ve vaší krajině. V některých je to lepší, v některých horší.
Bylo velmi zajímavé sledovat příspěvek paní Fouskové, protože něco velmi podobného s krajinnými opatřeními dělá třeba i Větvení. A my s Verčou Chvátalovou jsme připravovali třeba tento projekt. A tímto zdravím pana Marka Klíče, kterého jsem viděla mezi účastníky, protože on má na svědomí to, že tady na Znojemsku přibyla třeba taková krásná alej a lípy u kapličky. Zpátky k výzkumu, tohle je stručně struktura, co jsme dělali. Snažíme se zachytit a pochopit příběhy zemědělců, to je v kvalitativní části výzkumu, a v kvantitativní se sbírat větší vzorek dat a pochopit, co se odehrává třeba v celém kraji, a pak budeme dělat návrhy. Tady se můžeme podívat na některé výroky zemědělců, kteří říkají svoji aktuální situaci s těmi opatřeními. Někdo třeba říká, vytvářím tyhle ty prvky na své farmě dlouhodobě, ani na to třeba nechci dotaci, ale letos u nás bylo 5 kontrol a opravdu už nevím, co mám dělat dřív a nestíhám ty opatření vytvářet. Jiní říkají, opatření v krajině neodmítám, ale nemám úplně čas je řešit a nevím, jak bychom mohli třeba z mý právě pomoci. A pak jsou samozřejmě i skupiny, které říkají, že vůbec nechápou, proč by něco takového měli dělat a že by to třeba měli zařizovat starostové a nemělo by to být na zemědělské půdě. Tohle je model motivací a jejich dynamika z mé disertační práce. To zelené nahoře, to je jako kdyby příběh, ve kterém spoustu těch prvků je příznivě nakloněno tomu, že ten zemědělec je ochotný o opatřeních uvažovat. Ten model dole právě naopak. To šedé znamená, že ten zemědělec třeba jenom vnímá nějaký problém v krajině, ale snaží se ho na něho reagovat třeba na sucho nebo na přívalové deště úplně jinak, než za využití krajinotvorných opatření. Abychom to přeložili do srozumitelnější podoby, prostě zemědělec interaguje s různými vnějšími vlivy, ať už jsou to různé problémy v krajině, přetížení, nějaké emoce třeba z dopadu klimatické změny, ale taky z toho, co se třeba celospolečensky děje, je v nějakém komplexu vztahu s dalšími skupinami, využívá různé pobídky, ať už dotační nebo jiné. A podniky mají i jiné dlouhodobé pracovní cíle, vizi podnikání, či její nepřítomnost a samozřejmě i zkušenosti a znalosti adaptačních opatření. Pak tam vstupují ještě i osobnostní charakteristiky zemědělce a naplnění psychologických potřeb a to všechno tvoří velmi jako specificky zabarvený příběh, do kterého se snaží třeba vstoupit někdo externí a přesvědčit toho zemědělce, aby něco dělal. A jak si dokážete třeba představit na svém vlastním příkladu, ve své vlastní situaci, co by se mělo stát, když si představíte vaši profesi, když za vámi někdo přijde a říká vám, co byste měli nebo neměli dělat. Já osobně, když někdo za mnou přijde a říká mi, že mám dělat ještě něco dalšího navíc, tak to musí být už velmi dobře podloženo, abych byla ochotná se tím zabývat a necítila to jako tlak. A takhle to bylo vysledováno i v řadě těch příběhů zemědělců. A tady už je jedna z těch typologií, která vyplývá z našich dat. Prostě část zemědělců ty opatření není schopná řešit, protože se zabývá úplně jinými problémy, opatření třeba nepovažuje za užitečná. A tady těmto lidem komunikovat témata adaptace v krajině je potřeba úplně jiným způsobem, než třeba zemědělcům, kteří ty opatření považují za přínosná. To je ta skupina s žlutým rámečkem, ale prostě na to třeba nemají čas, protože řeší, že jim nefunguje úplně dobře traktor. A pak jsou motivovaní zemědělci, kteří ty opatření vytváří sami. Samozřejmě tato typologie je zjednodušená, je tam určitá škála a je potřeba to brát
opravdu, že je to nějaké zjednodušení, abychom se lépe orientovali v tom, co třeba zemědělci potřebují a lépe je mohli pochopit. Tady už jsou charakteristiky těch skupin podrobnějších. Já nevím, jak jsem na tom s časem. Pravděpodobně času není nikdy dost. Máš teď za sebou 8 minut. Dobře, tak já to zrychlím. Prostě máme popisy skupin, co by potřebovali, co naopak odmítají. Příklad typického zemědělce s bariérami, ze skupiny s bariérami. Prostě když jsme se s ním bavili, řešili, co potřebuje, říkal, zavolejte mi, domluvíme se. Když se nebudete chovat jako kontrolní orgán, rád si poslechnu a třeba z něco společně vymyslíme. A to byl opravdu velká farma, o které bychom předpokládali v nížině, že nebudou jen tak ochotní dělat něco nad rámec svých povinností. Jiná věta, to je skupiny, pro skupinu demotivovaných. Když vám někdo řekne, že co řešíte, co byste plánovali, třeba z ty opatření uvažujete a reakce je přežít, přitom je to dobře ekonomicky fungující podnik, tak potřebuje něco úplně jiného než rady, jak dobře sázet stromy. Tady už je nějaká analýza stakeholderů, ale ať se dostanu k podstatnějším věcem, co by třeba pro vás mohly být užitečné. S Veronikou Chvátalovou a Soňou Malou jsme vytvořili metodiku, před určitou dobou je k dispozici, tam si můžete o tom přečíst víc. A teďka už bych chtěla předat slovo Janovi Skalíkovi, který vám víc popíše kvantitativní část výzkumu. Dobrý den, moc mě těší. My jsme na té kvantitativní části toho průzkumu pracovali s Tomášem Chabadou, tedy dneska není, ale zdraví vás, takže to je nějaký náš příspěvek k tomu zkoumání. Zároveň vím, kolik je hodin, tak já to vezmu opravdu úplně ve stručnosti. Možná se spíše odkážu na to, že pokud vás některé z těchto 10 témat, které tam jsou nastíněné, zajímá, nemusíte váhat nás oslovit a my rádi spolu vlastně s dodavatelem toho výzkumu budeme ty výsledky sdílet. A poprosím tě, Tamaro, o další slide. Ano. V podstatě v Moravskoslezském kraji je necelý 3000 subjektů, z nichž v podstatě my jsme oslovili polovinu prostřednictvím krajského úřadu a 300 lidí odpovědělo, to znamená, máme nějakých 280 plných dotazníků a to v podstatě jsou poměrně rozsáhlá data, byť nejsou reprezentativní. Prostě odpovídali nám lidé, kteří to k tomu mají nějaký vysloveně pozitivní vztah, anebo naopak vlastně mají vyhraněně negativní vztah k krajním opatřením, nebo aspoň takovýhle lidé jsou vlastně v tom vzorku určitě nadreprezentovaní. Můžeme dál. My jsme v podstatě na základě řady charakteristik, na které jsme se respondenty ptali, tak vytvořili segmentaci, která potom se tím výzkumem nějakým způsobem prolíná. Je na ní vlastně možná do nějaké míry zajímavé, že lidé, kteří nechtějí realizovat krajinná opatření, jsou velmi často zároveň lidé, kteří o nich mají poměrně dost informací, jsou dost často z velkých zemědělských podniků, kteří ty krajinná opatření ve výsledku realizují. Realizují jich vlastně často mnohem víc než ti malí zemědělci, kteří mají třeba k přírodě, ke krajině nebo k krajinným opatřením vysloveně pozitivní vztah, ale prostě nemají takové možnosti, ať už se týká rozlohy pozemku a nebo řekněme financí. Čili v tomhle ohledu v podstatě do budoucna spolupracovat se zemědělci nedává smysl asi ani pokud už toho dělají opravdu hodně, to je tady ten segment označený číslem 5, ani u těch skupin 1 nebo 2, kde vlastně ta iniciativa pravděpodobně nenalezne moc sluchu. Můžeme dál. Děkuju. Tady tenhle slide asi můžeme do velké míry projít jenom rychle. V tom vzorku bylo i hodně lidí, kteří říkají, že
hospodaří ekologickém zemědělství nebo se věnují regenerativnímu zemědělství. Je vlastně poměrně zajímavé, že se to identifikují asi i lidé, kteří celá jako v režimu těchto způsobů neoperují ve všech ohledech. Můžeme dál. A projdeme tady možná podrobněji především tu zkušenost s krajními opatřeními. Se samozřejmě dosud týká především zatravňování úhorů, ochranných pásů, výsadby stromů. V podstatě s realizací víc než tří typů těch krajních opatření měla zkušenost více jak třetina toho vzorku, což potom dává i dobrý potenciál pro nějaký další rozvoj a my u každých z těch 10 vlastně kategorií toho výzkumu nebo kapitol jsme uvedli několik doporučení, tak tady jenom náhled v podstatě je nějaký souhrn doporučení, který máme k tomuto tématu. V podstatě máme zpracovanou v tuhle chvíli studii, v které to bude podrobněji. Můžeme výhledově pravděpodobně díky krajskému úřadu Moravskoslezského kraje také sdílet. Je asi celkem evidentní, že ta segmentace dělí skupiny zemědělců na takové tři části, na ty, kteří dělají především ty povinná opatření, ty jsou tady na tom slajdu na levé straně, potom jsou zemědělci, kteří vlastně se zaměřují na opravdu takové ty věci, které nejsou moc tradiční, ty jsou tady naopak vlastně zcela napravo, málo zastoupené. A potom máme nějaký třetí segment zemědělců, u kterých je nějaký potenciál pro rozvoj. Například ty opatření, která jsou spojená s vodou, jako rybník, tůň, mokřat a podobně, vyžadují vlastně delší dobu plánování, ale zase mají pro tu krajinu dlouhodobě možná výraznější efekt, takže jedna ze strategií může být oslovovat i lidi, kteří vlastně mají tyhle vyšší ambice, které vyžadují dlouhodobější plánování. Můžeme dál. A tady jenom v podstatě už opravdu na závěr. Ta segmentace, která nám vyšla, se v podstatě rozděluje na takové dvě osy. Pociťovanou informovanost těch subjektů, to už jsem tady říkal, a podporu opatřením. A když se podívám ještě na ten poslední slide té prezentace, tak vidíme, že ty segmenty vlastně mají hodně různé postoje u řady těch námi zjišťovaných škál. Byli jsme se třeba na důvěru aktérům a je tam zajímavé, že ta důvěra je nejsilnější ministerstvu zemědělství k SZIFu v těch otázkách dotací. A samozřejmě potom, pokud někdo chce komunikovat krajná opatření, vlastně podpořit jejich zavádění, je velmi dobré se k těmto subjektům, kteří mají tu velkou důvěru, nějakým způsobem vztáhnout, přijímat jejich informace a podobně, ale takových doporučení je v té studii celá řada. Takže já už teďka vzhledem k tomu, jak se koukám na hodiny, to nebudu dál rozvádět. Vrátím ještě slovo Tamaře a děkuji za vaši pozornost. Děkuji, Honzo. Já bych to jenom ukončila. No prostě, kdo máte zájem o podrobnější informace, napište nám. Myslím si, že může to být velmi užitečné, pokud třeba s někým jednáte dlouhodobě, snažíte se ho přesvědčit o něčem a třeba to nejde, nebo byste chtěli udělat podobný průzkum ve svém regionu. Nevím, Verčo, jestli je potřeba ještě něco dodat, co tady nezaznělo. Děkuju, Tamaro, děkuju, Honzo. Děkuju i za vaši stručnost. A mě samozřejmě jako napadá k tomu, že by bylo skvělý o tom mluvit déle. Ale teď úplně konkrétní, co by ještě bylo potřeba zmínit, nemám něco. A teď teda se ani nesešla žádná otázka z chatu.
Ale chápu, že už prostě je docela pozdě, že jsme to docela prošli letem světem, takže když budete mít nějaký dotazy, tak buď napište nám, napište do chatu, anebo tady napište na kontakty, který vidíte, a my ještě budeme posílat pak e-mail, kde najdete záznam, a tam budou i kontakty na všechny přednášející, takže bude možný se pak ještě doptat. Takže díky. Taky děkuji. A teď něco přišlo do chatu. Jo. A já mám jenom ještě jednu technickou, že teda, jak jste si všimli, tak už je po 8. hodině, kdy měl už webinář skončit, takže za mě je pochopitelný, když byste se chtěli odhlásit a zbytek si třeba poslechnout jenom ze záznamu. Ale zároveň teď ještě pozvu na poslední příspěvek, který budu mít já, Veronika Chvátalová a Michaela Kadava za ČSO a potom už jenom stručně uzavřeme. Takže já teď nasdílím svoji obrazovku. Je to vidět? Jo. Super, díky. A my bychom chtěli právě zdůraznit ten význam spolupráce, který vlastně jenom pro kontext bych ráda řekla, a proč je ta spolupráce významná. Při tom vytváření krajinných prvků je to, jak už bylo i zmíněno, že vlastně ty krajinné prvky leckdy nejsou jenom záležitost jednoho vlastníka půdy nebo jednoho uživatele té půdy, takže tím pádem je dobrý už dopředu předcházet nějakým neshodám, který si můžou vyskytnout tím, že se někde vytvoří, co tam dřív nebylo. A vlastně i tím nějak budovat důvěru a umožňovat právě vznik dalších krajinotvorných prvků. A vlastně to, o čem tady budu mluvit, tak je nějaká zkušenost z posledních přibližně 4 let, a kdy jsme právě testovali spolupráci na Nechanicku u Hradce Králové a na Jižní Moravě. A ještě pro kontext, nějaká spolupráce pro krajinu v různých způsobech už probíhá. Probíhá určitě v zvláště chráněných území. Nějakým způsobem to probíhá třeba i pod maskami nebo okrašlovacími spolky během komplexních pozemkových úprav. Ale všechny tady ty, a i něco, co jsem tady třeba nejmenovala samozřejmě, ale všechny tady ty spolupráce mají nějaký své specifika a vlastně na nějaký spíš větší ploše, která je spíš taková jako produkčnější, intenzivně obhospodařovaná, ta zemědělská krajina, tak tam vlastně je potřeba ještě tu spolupráci víc podpořit a hledali jsme nějaký funkční modely, který bychom tady mohli zkusit v našem prostředí. A právě Tamara se inspirovala v Německu, kde funguje takzvaný spolek pro péči o krajinu už přes 35 let. Mají tam těch spolků 180. A to, čím oni jsou specifický, je právě to, že združuje 3 hlavní aktéry, který mají hodně velký vliv na krajinu a zároveň všichni tři, tady ti zástupci v tom spolku, mají rovnocenný hlas při vyjednávání o tom, co se bude v té krajině dít. A to jsou právě zástupci samosprávy, zemědělců a ochránců přírody. A ty spolky jsou pak větší, jsou tam samozřejmě i další lidi, kteří nějakým způsobem jsou v té krajině činní nebo třeba jenom aktivní občané, ale stojí to tady na těch třech hlavních typech aktérů. A my jsme právě zkoušeli se nějak inspirovat tady tím modelem. O tom je i tady ten projekt, kde hledáme tu cestu ke zdravější zemědělské krajině pomocí spolupráce, v rámci kterého i probíhá tady ten webinář. A výsledky, které se nám podařilo dosáhnout, jednak vůbec vzbuzení nějaký nebo povzbuzení nějaký komunikace v těch místech, ale vyžaduje to dlouhodobější úsilí vlastně budovat tam nějakou důvěru mezi těmi místními, aby se vůbec připravila nějaká úrodná půda pro tu spolupráci a pro nějaký realizace.
a samozřejmě kromě financí a dalších nějakých bariér, ale ta spolupráce je hodně významný činitel, protože když není nějaká shoda, tak se nic nepohne, ani když je na to hodně peněz z dotací třeba. Takže se nám povedlo už i něco vysadit, obnovit cestu a u dalších návrhů jsme teď ve fázi návrhů a nějakých vyjednávání. A to, co bych tady chtěla představit, je nějaký postup, jak právě tu spolupráci začít iniciovat, pokud třeba byla dřív zablokovaná nebo pokud tam vůbec žádný takový snahy nebyly. A to právě tím, jak vlastně přivést vůbec ty lidi dohromady. My jsme pořádali kulatý stoly vždycky v každé obci, jejíž to území jsme řešili. A vlastně tím cílem toho, že se lidi sejdou u jednoho stolu, je společně vybrat ty ohrožené a problémové místa v krajině a zkusit společně navrhnout opatření. Ale zároveň neméně důležitým cílem je to i se vzájemně poznat, vzájemně si zkusit vyslechnout nebo si tak jakoby stoupnout do té pozice toho druhého, který ho třeba často může považovat za nepřítele nebo za někoho, jehož názor vůbec nechápu. Takže vlastně to pomáhá tomu trochu vzájemnému pochopení, protože tady u těch vyjednávání nejde o to někoho přesvědčit. Samozřejmě mám nějakou motivaci, s kterou tam jdu, ale i hodně se vlastně naučit a naslouchat a pak ideálně dojít teda k nějaký schodě k tomu, co se dá realizovat. Ideálně aspoň to první setkání je dobrý 6 až 8 účastníků, aby se všichni stihli vyjádřit. A tady projdu krátkosti tři fáze. Důležitá je příprava, už než vůbec ten stůl se realizuje. A je tam důležitá role svolavatele, toho, kdo má tu motivaci, kdo má nějaký zaujetí pro to místo. Takže nejlepší, když je to někdo místní, ale může to být i někdo, koho si tam pozveme, nějaký ochránce přírody nebo nějaký facilitátor. A důležitý je, aby to byla nějaká důvěryhodná osoba. A ideálně, pokud má i znalosti o tom území a přehled o adaptačních opatření, ale pokud tímhletím nedisponuje, tak to není tak důležitý a lze to vyřešit tím, že se k tomu stolu přizve někdo, kdo ty znalosti má. A ta role svolavatele je hodně důležitá, protože je to vlastně člověk, který garantuje celý ten průběh už od té přípravy. Takže teď, když budu mluvit o té přípravě, tak je to právě příprava toho svolavatele. A pak i dohlíží na to, aby se ty věci hýbaly i potom, co ten kulatý stůl skončí. A teď jenom to projedu v rychlosti, když tak si to můžete právě přečíst té naší metodice, která byla certifikovaná ministerstvem zemědělství, tam je to hodně dopodrobna. Takže je dobrý samozřejmě se nejdřív podívat do map, aby jsme zjistili, co vlastně řešíme. Na základě toho si i vytipujeme ty účastníky, které bychom k tomu stolu chtěli pozvat. A jsou to teda ti zástupci obce, zemědělci, ochránci přírody. A je dobrý tam pozvat i nějaké zemědělce, kteří třeba nemusí být nutně z toho místa, pokud tam právě takový nejsou, ale kteří už mají zkušenosti s nějakým způsobem opatření a kteří jsou takový právě tím motivovaní, jak to popisovala Tamara. Protože i ti ostatní zemědělci jsou vlastně rádi, že to pro ně nějaká příležitost si vyměňovat zkušenosti. Pak jsou to taky vlastníci půdy, kvůli tomu, aby bylo možné hned prostě vyřešit to, že někde to opatření bude dělat, protože s tím ten vlastník půdy souhlasí. A zároveň tady ty role se můžou překrývat. Může to někdo zosobňovat v jedné osobě. A pokud je to možné, tak doporučujeme i, aby tam byl někdo, kdo ten proces bude facilitovat a dbát spíš na takové ty organizační a komunikační záležitosti, aby ten svolavatel a všichni ostatní se mohli soustředit na ten obsah. Terénní průzkum je dobrý si to i projít dopředu, to jenom přeskočím rychle, připravit se samozřejmě na to setkání, vzít si tam ty mapy, vytipovat si teda, kde jsou nějaký ty rizika, už dopředu si třeba zjistit i některý ty vlastníky pozemků z katastru nemovitostí, vzít si sebou fotky, pokud mám z těch míst, prezentaci. K tomu ještě pak řeknu víc dál.
A teď už se teda posouváme k tomu dní D, kdy se koná kulatý stůl, kde doufám, že nám dorazí všichni pozvaní, aby jsme se mohli pustit teda do řešení našeho problému, který není jenom náš. A v nějakém krátkém úvodu a seznámení účastníků, kdy právě i zjišťujeme od účastníků, jaký je jejich oblíbený místo v té jejich krajině, s tím můžeme pak právě dál pracovat, tak si i zprioritizujeme, kolik času máme na to vůbec to během toho kulatého stolu stihnout a případně, jestli už rovnou teda přemýšlet na nějakým navazujícím setkáním a prioritizovat si to, co můžeme efektivně ošetřit teď. No a hlavní část je právě ta identifikace problémů, kdy si sedneme nad mapou, kterou už teda dopředu ten svolavatel připraví a kde už i může mít nějaký ty vytipované rizikové bloky, ale je důležité dát všem dostatek času, dostatek prostoru na to, aby vyjádřili, jaký oni ty problémy v krajině vnímají a často to nejsou jenom problémy přímo týkající se krajiny, jako nějaký eroze a tak podobně, ale i prostě často si tam vlastně ti lidi můžou postižovat na něco jiného, co je v souvislosti s krajinou trápí. A to je taky důležitý vyslechnout, protože to plní trošku taky takový takovou tmelící nebo psychohygienickou funkci díky, který se pak jako dál můžeme posouvat. Přitom si to zakreslujeme do mapy a pak v krátké prezentaci může ten svolavatel doplnit, jaký problémy nebo ohrožení tam nezazněly, plus to shrne to, co už tam zaznělo. Je dobrý tam i ukázat nějaký vývoj, jak se ta krajina bude dál proměňovat a proč je teda fakt dobrý se adaptovat. Ukázat tam příklady právě pozitivní praxe a co je důležitý, i jak je možný to financovat. Takže v téhle roli se tam třeba fakt hodí mít ty ochránce přírody, třeba z AOPK, který mají dobrý přehledy o dotacích a o tom, jak fungují různý adaptační opatření. A druhým důležitým bodem po identifikaci problémů jsou právě návrhy řešení, a kde zase je potřeba vytvořit prostor pro to na začátek říct úplně všechno, i co nám přijde nereální, kde právě vnímáme nějaké bariéry a všechno to zapisovat a zakreslovat do mapy. A teprve potom, když už je všechno vyčerpané, tak přistoupit k tomu, co je teda přijatelný pro všechny, co můžeme ovlivnit my, kdo tady sedíme, případně koho je teda ještě potřeba kontaktovat, jaký jsou nějaký další kroky pro to, aby jsme se mohli posunout. Takže zároveň zase zakreslujeme do mapy, vytvoříme nějaký seznam a pokud už tam vznikne shoda na nějakých opatřeních, tak se k ním určí garanti, nejlíp z těch lidí, co tam sedí, kteří pak budou dál dohlížet na další vývoj a i to, aby se to někam dál posouvalo, tak si právě rozdělit, dokdy se teda něco někam pohne, úkoly a termíny. No a na závěr je dobrý, kromě toho shrnutí, tak si i nějak říct vlastně, jaký to pro všechny bylo a určit si platformu dalšího setkávání. No a návazné práce. Vlastně, když teda se podaří něco odsouhlasit, tak ten svolavatel by měl zpracovat ty výstupy a zpřístupnit je všem, to znamená ty mapy a nějaký seznamy těch opatření a kdo teda je za co zodpovědný, zajistit tu další platformu, což může být, že se dohodneme na dalším kulatým stolu, nebo že, nevím, jednou za měsíc se sejdeme v hospodě, nebo půjdeme na nějakou procházku do aleje. A ty jednotlivý garanti teda pak dbají na to, aby se realizace posouvala. To, že jsou garanti, tak právě znamená to, že to nemusí všechno zvládat sami. Můžou k tomu kontaktovat další nějaký odborník, kdo je k tomu potřeba, ale jsou ty, kdo vidí nad tím, aby se to posouvalo. A v ideálním případě teda pak následuje realizace. V našem případě to bylo, že jsme domluvili právě výsadbu stromořadí podél obnovený polní cesty a zároveň už dopředu myslet na to, kdo i se bude starat o tu následnou péči. A po nějaký době, když třeba uplynou, v našem případě jsme se ohlíželi asi rok a půl zpátky, tak je dobrý se klidně zase sejít u nějakého kulatého stolu znova, třeba ve stejném složení nebo i mírně obměněným a zjistit, jestli pořád je to funkční, ty návrhy, co jsme si dali a kde se nacházíme teď a případně ty návrhy nějak poupravit a říct si teda, kam pokračovat dál.
No a tady v tu chvíli bych předala slovo Míše a pokud budete mít ještě nějaký dotazy tady k tomu, tak pište do chatu. Díky. Tak, děkuji za předání slova, dobrý večer a díky těm, co ještě vydrželi. Já se budu snažit být stručná, navážu v tomhletom bodě na Veroniku. Tak doufám, že to teďka vidíte už na celé obrazovce. Z těch tedy kulatých stolů vzešly nějaké konkrétní návrhy a já bych se ráda podělila o zkušenosti, jak důležitá je právě spolupráce potom při realizaci toho konkrétního krajinného prvku. Tak, je dobré si uvědomit, že pokud realizujeme nějaký krajinný prvek, tak to může být na úrovni více individuální nebo více té komunitní, kdy do toho zahrneme těch aktérů více, ale i u té individuální výsadby, která může, nebo individuálního jakéhokoliv jiného krajinného prvku, tak to může být třeba na soukromém pozemku a následně to bude tady využíváno jenom jednotlivci, třeba jenom tím vlastníkem. Ani tady se nevyhneme nějaké spolupráci nebo jednáním, různým povolením ze strany úřadů. Realizovat to můžeme své pomocí nebo máme nějakého externího dodavatele. Dřív bylo jako častější, že třeba i ty obce si to nechávaly realizovat sami s pomocí nějakých externích dodavatelů. Dneska už je tady ten trend těch komunitních akcí v případě krajinných prvků, hlavně tady těch výsadeb už zmiňovaných velmi, velmi častý. Tady tedy je cílem nějaká spolupráce, kdy se osloví ti místní aktéři a zapojí se do toho procesu té přípravy i té realizaci i následné péče. A je předpoklad, že ten pozemek nebo bude následně to, co vzniklo, bude sloužit té veřejnosti. Jaké jsou pozitivní přínosy, pokud se rozhodneme ten krajinný prvek vlastně vytvořit komunitně v rámci nějaké komunitní akce. Rozhodně tady je to posílení vztahů uvnitř té komunity, té obce, lidi se tam mohou seznámit, prohloubit to jejich tedy vztahy. Dále je to vlastně upevňování vztahu i k tomu místu jako takovému, což zase může pomoci, pokud ti lidé tam nebydlí příliš dlouho, nově se přistěhovali, neznají ani ty lidi, ani příliš to místo. Celkově to pomáhá ke zlepšení vztahu k přírodě i třeba k těm stromům. Takováhle akce lze využít také z hlediska nějaké environmentální osvěty, má nějaký edukační charakter, my můžeme říct, proč je důležité ten mokřad nebo ty tůně vyhrabat, co to přinese, proč sázíme konkrétně tenhle strom tady, kde naopak bychom sázet měli, kde neměli. A tohle to všechno při té akci lze těm lidem říct. A zároveň je možné tedy tím ušetřit třeba i nějaké peníze, pokud bychom si vybrali tu nějakou externí firmu, tak tady můžeme i na tom ušetřit. Jaká jsou rizika, pokud se rozhodneme tu akci provádět tedy komunitně, tak asi největší riziko, nebo čeho se obávají ti iniciátoři, je většinou nezájem ze strany komunity, že budeme mít sice dobrý nápad, nebo na tom kulatém stole vznikne nějaká myšlenka, ale potom sehnat ty tahouny, kteří by to vlastně dotáhli až do té finální cílové rovinky, je trošku někdy složité. Takže tomu se pak ještě dostanu, čím tu komunitu prostě, jak s ní dále pracovat a čím ji motivovat, nebo to už tady teda taky zazněly nějaké ty motivace. Může tam vzniknout i konflikt, což bylo právě zmiňováno třeba z hlediska ať už vlastníka, který nemusí souhlasit s tou danou realizací toho krajinného prvku, nebo i uživatele třeba na straně právě zemědělce nebo i rybáře třeba a různé jiné skupiny s tím mohou mít odlišný názor. Tomu zase lze předcházet nějakou efektivní komunikací a správným vyjednávání. To už tady byly, ty metody tady byly zmiňovány. Zároveň tou realizaci dělají laici, takže může tam dojít k nedodržení nějakých odborných postupů při té realizaci.
Zase tomu se lze vyhnout, že je tam přizván krajinář nebo nějaký odborník, který potom ty odborné postupy vlastně na ně dohlíží potom během té realizace. Tak, kdyby jsme se chtěli zeptat, koho pozvat, tak já bych doporučila pozvat jako všechny. Jo. Tady vidíte nějaký jako přehled, koho všeho zahrnout. Určitě to je samospráva obce, kde ta aktivita proběhne, veškeré spolky, které jsou aktivní v tom daném místě, můžou to být hasiči, myslivci, včelaři a tak dále, zemědělec, který tam hospodaří nebo někde v blízkosti, školy bývají velmi, velmi aktivní a rádi se zapojí do péče o nějaký krajinný prvek. Samozřejmě je dobré to konzultovat, protože jedním z těch hlavních přínosů jsou ty environmentální, ekologické přínosy, takže určitě je dobrý skontaktovat nějakou místní neziskovku nebo agenturu ochranu přírody krajiny, která se věnuje tedy ochraně přírody. Jinak pozvete všechny, pozvete rodiny s dětmi, seniory, ale i můžou to být i sportovní kluby. A pak samozřejmě nezapomenout, pokud tu akci jako takovou někdo vám donoroval, tak i toho sponzora na něj nezapomenout. Tak ty vlastně třeba výsadby a různé jiné krajinné prvky stále se jim dostává více a více obliby, takže tady jenom nějaký přehled z médií. Vidíte, že někde to sází univerzita, jinde zase studenti třeba střední školy. Tak. Pokud se rozhodneme tedy oslovit takovéhle široké spektrum různých aktérů, je vždycky dobré vědět, jakým způsobem je oslovit, jaké komunikační kanály oni využívají. Určitě se nám osvědčilo na každou takovouhle akci vytvořit nějaký chytlavý plakát, který tady teda je vyvěšený na obci, na nějaké vývěsní desce, ale ten plakát využijete, pošlete ho mailem, můžete ho umístit na sociální sítě a dál s tím nějak pracovat. Takže to je takový jako základ z hlediska té propagace, jak ty lidi oslovit. Pokud navážete tu spolupráci, což je asi klíčový v rámci té obce, tak obec vám může velmi výrazně pomoct s tou propagací a s oslovením těch lidí na tu akci. Ať už to může být rozhlas nebo nějaká regionální televize, dneska není problém natočit třeba jenom na mobil nějakou videopozvánku, zase ji potom šířit dál právě na těch sociálních sítích. Pokud je možnost napsat nějaký článek do místního zpravodaje, pozvat tam ty lidi, tohle teda už byl článek po té výsadbě, kterou jsme mi realizovali, k tomu se ještě dostanu. Někdy ta spolupráce je podmínka i toho samotného grantu, takže je součástí těch kritérií. Třeba u nadace partnerství je vyloženě to zapojení té veřejnosti právě součástí toho grantu jako takového, abyste ty peníze tady od nich dostali na tu aktivitu. Tady mi asi zmizel obrázek z toho. Řekla bych aspoň jeden příklad, právě který vznikl v rámci toho projektu Cesta ke zdravější zemědělské krajině. Byla to tedy výsadba dřevin, takový biokoridor tady u hrádku u Nechanic. Tak tady byly tedy zúčastněné strany, tím iniciátorem bylo myslivecké sdružení Lovina Nechanice a Česká společnost ornitologická. Vlastně jsme byli my osloveni těmi myslivci, že by chtěli tuhletu akci provést s námi společně na pozemku tedy města Nechanic. V době té výsadby tam hospodařilo zemědělské družstvo Nechanice. Myslivci měli už od projektanta zpracovaný nějaký návrh, který my jsme pak postupně upravovali. Taky se s námi domluvili na tom, že jsme vlastně pro ně připravili návrh na dotaci, na grant od nadace partnerství. Takže ta hrála roli toho donátora. Takhle ta plocha vypadala v minulém roce v létě. Je to tady pole, na kterém se pěstovala řepka, intenzivně využívané. Tady už je vidět potom ta to ráno, kdy teda probíhala výsadba, tak tady už je vytyčená ta výsadba v poli. Navazuje pak na to tak vlastně historická cesta polní, která by měla být obnovena ještě travnatým pásem.
Tak tohle už bylo z toho dne té výsadby, kdy zásadní věc je, že vždycky je tam nějaký tým realizační, který potom rozdává instrukce. To je velmi důležité na začátku si dobře říct, co se kde, jak bude dělat a ty lidi si rozdělit si, co kde bude dělat a mít na starosti. Tak teď vidím bílo, nevidím fotku, tak vidíme tuhle fotku, tohle to už je z výsadby, tady už jsou některé stromy tady zasázené. Sázelo se to asi na 6 000 metrech, přibližně 100 stromů. Původně byl ten návrh asi 600 stromů, kdy my jsme se snažili do toho trošku vníst tu myšlenku, že to opravdu je hodně nahusto ta výsadba, takže tam jsme tedy ten počet stromů snižovali z hlediska nějakých environmentálních přínosů toho té výsadby. No a tohle už je fotka z kuchyně, protože je dobrý ještě na ty tmelící věci vždycky mít tam někoho, kdo vám zajistí občerstvení a zakončí to nějak příjemně po té práci s tím rýčem. Tohle asi, kam, že tam nějaké obrázky z toho vypadly, nevím proč. Tohle asi už jenom velmi, velmi rychle. Dalším příkladem je obnova mokřadu, který teda je zatím v přípravné fázi. Taky tady u Nechanic, ale jeho východně od Nechanic. Tohle je tedy aktuální stav toho místa. Nevím, jestli to vidíte, ale mě teda tady asi vypadly nějaký fotky. Tady jsme opět tedy iniciátorem my jako Česká společnost ornitologická, vlastníkem je zase město Nechanice a nájemcem je Český rybářský svaz v Nechanicích a Agrosem, tedy zemědělské družstvo ze Stižer. Ale do téhleté už jako větší akce se zapojilo mnohem více těch aktérů, ať už to bylo Povodí Labe, Agentura ochrany přírody krajiny, tak byli přizváni taky krajinní architekti, dále firma Natura Service, která zpracovala vlastně návrh takové zprávy, která tenhle ten mokřad navrhla jeho vlastně vyčištění toho sedimentu, vytvoření nějakých litorálních pásem, tam většina té plochy je dost zarostlá, jak jste viděli. A navrhla nějaké doprovodné opatření pro obojživelníky, vytvoření tůní a takových dalších drobných prvků. My jsme přizvali i různé ochránce přírody, třeba z Českého svazu ochránců přírody Jaro Jaroměř nebo Pestré Polabí. A v tuto chvíli jednáme s realizační firmou Wetland SRO s panem Hofanzlem. Tak tady jenom jsou záběry z odběru toho sedimentu. Tady potom z ichtyologického průzkumu, proběhl tam také průzkum ptáků, tady botanická vycházka, botanický průzkum vedený doktorem Vávrou z Povodí Labe. A tady nám zase vypadla fotka, ale byla tam fotka při kroužkování ťuhýka. Na závěr tedy, co je důležité. Je důležité tu spolupráci, která nějak začala i třeba v rámci toho kulatého stolu, ji udržet. Udržení té spolupráce samozřejmě je proto klíčové nějaké pravidelné nebo méně pravidelné osobní setkání. Dost se osvědčilo vytvořit nějakou tradici, nějakou tradiční akci spojenou s čímkoliv. Může to být spojenou s sekáním, uklízením mokřadu, nebo, jak bylo zmíněno, třeba péče o nějakou výsadbu už realizovanou. Je dobré udržovat ty kontakty i na dálku, jakým způsobem to jde, ať už e-mailově nebo přes sociální sítě dávat o sobě vědět. A v rámci té komunity se účastnit třeba podílet se na nějakých jiných komunitních aktivitách, třeba v té obci se občas se někde objevit a vystoupit. Tak to je asi za mě všechno. A díky tedy těm, co vydrželi až doteď. A možná bychom přešli na dotazy. Já jsem tam, jestli můžu ještě, tak já jsem tam zahlídla někde takovou poznámku nebo dotaz. My jsme tady hodně mluvili o výsadbách a mohlo by se z toho možná zdát, že jako výsadby jsou to gro nebo to, co je vlastně vždycky jako správné. A byla tady vznesena myšlenka tedy nebo ochrana přirozeného bezlesí. Tak možná bychom mohli začít tím a otevřít tuhletu debatu, protože my samozřejmě nechceme říkat, že
Vysazování stromů je univerzálně správné. Vždycky je důležité tady si uvědomit, kde sázíme, proč to sázíme, co sázíme a jestli vůbec to v tom daném místě má to svoje opodstatnění. Jo, protože když tady občas někdo argumentuje tím, že třeba lesů máme dostatek, tak opravdu máme historicky snad nejvyšší počet lesů v historii. Jo. Je to asi 35% celkové rozlohy našeho státu a v porovnání třeba s nějakým 18. stoletím je to 2,5 násobek toho. Jo, takže spousta ochránců přírody udržuje právě spíš třeba to přirozené bezlesí, protože ta krajina nám na mnoha místech spíše zarůstá. Tak pokud ještě někdo to bude chtít nějak daleko okomentovat, tak jenom já jsem chtěla zmínit tohleto k tomu. Díky, Míčo, že jsi to vyzvedla. Já jsem to chtěla taky položit, že mi to přišlo důležitý. A já bych teď asi zodpověděla jeden dotaz, co přišel k naší prezentaci. A to bylo to, jak postupovat, jak řešit tyhle ty kulaté stoly, když je všechna půda v okolí propachtována a mezi vlastníky jsou zastoupeni z lidí s různými názory. A tak asi obecně bych řekla jít prostě cestou nejmenšího odporu. Často to právě bývají obce, které mají obecní půdu. Jo, snad všechny obce vlastní nějakou obecní zemědělskou půdu. A prostě když zjistíme, že někde je nějaký problém, který právě jde řešit primárně na té obecní půdě, tak to zkoušet tam. A potom prostě ten kulatý stůl uspořádat i tak, pokud už dopředu prostě mám obavy, že někdo, jakoho to nezajímá, tak právě spíš nějaká taková akce, nebo to nemusí být hnedka kulatý stůl, ale může to být nějaká akce, že se sejdeme u promítání nějakých filmů o krajině, nebo že pozveme nějaký odborníka, který jako o tom zajímavě promluví a už vlastně ty lidi tak trošku jako připravit na ty na tohleto téma nějak vzbudit ten zájem, takže to se týká tak těch, jakoby, který to nezajímá, no a ty, který jsou proti, tak to si vlastně nechat až tak nějak nakonec, až když jakoby, nám dojdou ty případy toho nejmenšího odporu, ale samozřejmě někdy je nutné to řešit. A tam bych asi odkázala i na to, co prezentovala Tamara, protože ty lidi mají různý důvod, proč s tím nesouhlasí a vlastně nějak jako zkoušet odkrývat ty jejich bariéry, jestli jsou prostě světonázorem proti, nebo mají opravdu nějaký pádný důvody proti. A zkoušet jim tady ty bariéry pomoct překonávat. Nemusíme to být my, jako ten, kdo to iniciuje, ale prostě se obrátit třeba na nadaci partnerství, který se právě hodně zabývají návratem života do půdy, návratem krajinných prvků. Obrátit se prostě na různý místa, který tady s tím můžou pomoct. A jako na to, na koho se obrátit, to bych pak připojila do toho e-mailu, co budeme rozesílat, určitě tipy, kam se teda po tady tom shlédnutí obrátit dál. Tady bych to nechala, protože už hodně přetahujeme, tak asi bych to teďko předala Vaškovi, jestli chce ještě něco dodat, s tím, že co jsme neodpověděli tady, tak právě odpovíme ještě písemně. Já myslím, že bylo řečeno hodně zajímavého. Určitě platí, jakýkoliv dotaz, obracejte se na nás, rádi odpovíme, zprostředkujeme případně kontakt na řečníky, kteří byli dneska účastní. Takže doufujeme, že to pro vás bylo přínosné a že se vám bude dařit při vašich aktivitách v krajině, že nám bude skvétat a to ne krajinnými prvky všeho typu, od toho bezlesí, který taky patří mezi krajinní prvky, až po ty krajinní prvky, které potřebují nějakou speciálnější péči, výsadbu, o kterých se taky dneska velmi mluvilo. Tak hezký večer všem a někdy příště se doufejme potkáme při nějakém podobném hezkém tématu. Díky. Naschledanou. Naschledanou. Díky, naschledanou. Naschledanou, děkujem. Moc děkujem, Naschle. naschle. Naschledanou.
večeři.